Time Commando na PlayStation je zajímavá hra s renderovaným animovaným pozadím. Doufám teda, že to bude ono, protože jsem to hrál před dlouhou dobou. A to se mi docela líbilo. Ale už si to vůbec nepamatuju. Takže uvidíme, jestli jsem si vzpomněl správně a nebude to něco úplně jiného, třeba piškorky nebo podobně. Tak, a teď se ukáže pravda. Zatím nevím. Zatím mi to vůbec nic neříká. Ale to nemusí nic znamenat ještě. Trošku cukatá animace, no, nevím, jestli si s tím nemohli dát lepší práci, když už. Ale to vypadá nějak neznámě. Že by to nebylo ono. Já jsem si teda pamatoval akorát nějakou misi nebo level v poušti, kde se házely dynamity. No asi se tam musím nejdřív nějak dostat, že jo. Tím časovým strojem. Jo, takže sem vlezou. To už mám dojem, že mi něco trošku říká. Jak prohýbá ten displej? Zajímavý. No, to bude určitě ono. Ten žlutý oblek mi taky něco říká. Ten tam jde dělat nějaký zlý věci. Virus, jo. To nainstaloval virus. To známe, jak dřív se všude i ve filmech instalovali virusy, jo. Zakopne. Ne, nacuclo jí to. Já si tady hovím. Jo, hraju Time Commando. Hra ve hře. Jo, je to určitě ono. Čapnu kufr a jdu. Skočím do té koule, jo. Když to sežralo tu ženskou, já ji asi budu zachraňovat, nebo co? No, strč tam pazouru, to je nejlepší nápad. Tak už mě to vcuclo. A teďka budu hrát, ale vůbec nevím, jak se to hraje. Time Commando. Asi mám zmáčknout. To všechno. Se zmáčknu šipku dolů. Tak teďka podíváme se tady na, co tady máme za volby. Takže zvuky, muzika, CDčko, stereo, to mě nic nezajímá. Možná jsem tomu dát níž, ale to nevadí, to mám stejně potichu, ovládání. Takže tady toho máme dost. Takže nejdřív ty boční, předchozí zbraň a další zbraň. Boční spodní, úskok doleva, úskok doprava. Tak na D-padu jít dopředu, jít dozadu a otáčet se, jo. Takže tankový ovládání. Potom trojúhelník, skočit dopředu.
Křížek skočit dozadu. Hej, co děláte? Já si čtu. Oni mi to zrušili a budou mi tam pouštět nějaký demo. Já to nechci. Puste mě zpátky. No, demo. Nechci vidět demo. Ještě to neumím ovládat, musím si to dočíst. Kontrol. Tak, kolečko je v hledání něčeho a čtvereček je útok. A výměna zbraní je select. Si to můžu i otočit, kdybych to neuměl. Tak dobrý, takže všechno vím. A můžu jít hrát. Start. Co tam máme? Normál. Tak dáme normál, když je to předvybraný. Takže já proletím tou věcí a vyplivne mě to někde. Tohle divný loading teda. No, tady začínalo to demo, takže tady mě to vyplivlo. A co? Tvrdíček je útok. Tak mám hrát. Já se můžu otáčet. Chodit. Aha, já můžu chodit takhle, kde chci. A když půjdu dopředu, tohle je útok, jo. Takový facan. No, držím. Aha, já musím držet útok a do toho dávat šipky. Každá šipka dělá něco jiného. Takový kungfista. A potom můžu teda to pro... Nemám tady čas někde. Asi ne. Můžu prohledávat. To neví, co má dělat. Nechápe. Potom úskok dozadu. Úskok dopředu. Do stran. A potom změna zbraní žádný nemám. Takže tam se budou nějaký věci. Nějaký integráče. Teďka budu muset bojovat tady s tím. To je evidentně nepřítel. Tak, co to je za šutr? Jsem sebral šutr. Tam ještě nějaký. To po něm můžu určitě hodit. Tak. A teďka. Zamířím a hodím. Aha, takže třeba dopředu. Ještě jednou. Ono, co dělá? Já ho potřebuji. Ne. Já tě sfackuju. Kopačku mu dám. Tak. A další přišel na pomoc. Ten shooter bych si rád sebral, kdybyste mě nechali. Sebral jsem ho dobrý. Jste jsem ani nechtěl, ale... No tak ty budeš utíkat. No, konečně. Tak, můžu jít dál. Tady jsou nějaký žlutý věci. Co pak to máme? Tohle. Nic jo. Tamhle vlevo nahoře mám nějaký ukazatel, nevím, co to je. Počkej, když máčknu start. Tak tady mám samý voloviny. Tamhle vpravo dole jsem sebral 3 integráče. Nahoře mám taky nějaký ukazatel. Ježiš, šavlozubej tygr. To bude zlý. Tak pojď. Jsem ti mohl hodit šutr do hlavy. Ty par. Já jsem měl uskočit, sakra. Tak. Ne, on se skáče něčím jiným. Tak pojď. Teď jsem uskočil a on stejně sejmul. Takhle, skoč. Hehe, blbě. Netrefil. Já jsem mu chtěl skočit do ksichtu. Sakra, to bude těžký tohleto. Jo, fackovat mě chceš. Tak to teda. Sfacku já. Skopu, tak jsi tam v rohu. Jak to, že na něj nedošáhnu? Do držky jsem mu dal hezky, když tam řval. No, tak vždycky, když řve, tak mu dá do držky kopačku. Řvi. Tak. No nevím teda, jestli to bylo úspěšný. Sem můžu jít? Asi můžu, ale já chci tam byly věci. Tady byly věci. No. Jako všechno. A, hledat. Jdu hledat něco. A, tady něco bude v kostech. Co to je? Nějaká tříska.
A já můžu kuchat teďka tady tou tím špalkem, nebo co to je. Ale teďka už nemůžu dávat kopačky. A tohle bude účinnější asi. No, mohl bych si to takhle změnit a teďka dám kopačky. No, nevypadá to moc účinně, ale asi to bude lepší, když jsem to tak tam tajně našel. Ta animace na pozadí je teda dost cukatá. Jsem si pamatoval plynulejš. Co ty tam? Nemám, co bych po tobě hodil, ale ty po mně házíš. Já, mě to tady přejíždí. Ježíš, nech mě. Já tě zbiju. Já jsem myslel, že teda k tobě nemůžu, ale... Ty parchante. Počkej, ještě probodnu. Tak, kolik mu to ubralo? Moc ne. Hele, že já si vemu na tebe normálně nohu. Mě zabil normálně. Co to mám za blbou věc? Tohleto, nějaký klacek, nějaká tříska. Game over? Aha, tak to bude ještě veselý. To se dostanu asi daleko. Já jsem normálně skončil. No tak to nevím, tak asi proto jsem to moc nehrál, že jsem skončil moc rychle. Odmáčkneme. Jdu hned na to, takže tu třísku sbírat asi nebudu. Ale jo, vlastně můžu. Mohlo by mi to k něčemu třeba pomoct. Takže tady na to nebudu plejtvat vůbec tyhle ty šutry. Zber to. Zmaz ho. Jau. Kopačku. Kung fu chmat. Kopačku a je po něm tak. Takže pojď. Kopačku. Kung fu chmat. A nic. Tenhle, ten už nějaký vymakanější tenhle. Už máš málo, tak se dech praštit ještě. Tak. Nemůžu ho prohledat, on zmizí. Asi tam běhám jak na výletě. Co to je za běh tohleto? Je, zase tenhle ten. Nemůžu ho obejít nějak. Asi vemu šutry. Co bych ho obešel? Zatím mě nevidí. Už mě sakra vidí. Kam to házím? Jsem moc daleko. Prčic. Budeš skákat. Do držky kopat. No, když jsem moc blízko. Tak on se nedá. Šmejde. Oni mě bijou. Vždyť jsem uskakoval. No poslední a máš to. No tak tohle. Máme to nahoře je moje životnost. Ještě nevím, co je to žlutý. To je nějaká stamina, ne? Nebo co? No tak já to tady ještě prohledám. Tady nechápe. Taky nechápe. No tak nebudu to sbírat. Jdu pryč. Vemu si tady do ruky šutr. Sejmu tohohle. Na dálku. Toho moc nesejmu jedním kamenem teda. Tady seš. Já musím ale se tam namířit. Jau, on mě sejmul. Co blbneš? Mám milion šutrů nebo co? Tak. Teď tě zmasím já. To je zase ten chytřejší. Já bych měl udělat asi i skok dopředu. Tak, už to není potřeba. Nemusím tohleto prohledat, ne. Ježíš, nekruť tam rukama, jde na mě s kijem. To není dobrý. Není to žlutý náhodou moje... životnost, asi je. To já mám tu životnost takovou kratunkou, jo.
No tak tady se asi moc nezahrajou, sakra. Ovládání takový krklomný. Všichni na mě došáhnou, já na ně ne. A nebo hraju něco blbě. Že bych si dal lehčí obtížnost. Ještě to zkusím jednou, takhle. Pak uvidíme. Já jsem se na to tak těšil a oni mě tady vyklepli. Raz, dva. No jo, tak skákání dopředu, to asi nevyužiju. Ježíš, tak pust mě k tomu už, tak skočím. No, to on tady půl hodiny skáče. A to je zajímavé, že ono to asi přehrává dvě animace najednou, protože některá ta grafika je pozadí a některá mě překrývá, takže musí být přede mnou. To je zajímavý. Šutr! Tak, druhý. No. Takže já můžu takhle skákat, no to je hezký. Potom můžu dozadu. Dopředu to nemá smysl, protože to je asi jenom na přeskakování nějakých děr. Parchanté, jsem ještě nezačal. A sedla. Tak. No, tohle bude horší. Já mám furt plno, ale on takový milimetr mi tam ubil. No, tak tohle by šlo, no. Tak první dva jsou jakž takž OK. No a teďka šavlozubej tygr. No, třeba tady ta větev, ten kořen napravo. Tak ten mě překresluje, takže musí být vlastně na popředí. Pak jsem já postava a pak je zase video na pozadí. Nemůžu tady něco najít. Hele, já tady něco můžu najít. Jo, jsem našel, že mi spadne na hlavu šutr. To je dobrý teda. Co mám asi? Já se můžu krejt. Aha. Ježiš, to jsem nečekal, že tak rychle bude útočit. Pojď. To se jako úplně vyhnu tomu útoku, jo. Já nestíhám koukat, jestli mi to ubejvá životnost, ale vypadá, že ne. No, tak teď je to jednoduchý. A co to mělo znamenat tohle, že jsem tady něco našel a spadl mi šutr na hlavou. Naštěstí jsem teda unik. Tak tady si doplním životnost. Tady se podívám, jestli něco není. Asi nic. Tady se vemu tu třísku teda, když už. No, nevím, jestli chci. No toho kyjaře nevím, jak dostanu teda. Tady toho bych měl sejmout těma šutrama, to asi nesejmu. Kledu napřed. To tady přejede. No, vlastně. No, ještě ty mě tady budeš. Já na něj nemůžu zamířit takhle. Si tohle. Tady se budu krejt. Už nemá šutry. Ale já mám. Sakra, já jsem si to měl nechat asi na toho. Na toho kyjaře. No tak tohle bychom měl. A sakra, on už jde. Se tady podívám. Ne, nic. Dělej, útoč. Krej se. No tak takhle to asi nepůjde. No dobrý, teď tady nic nevidím. No, co mám asi dělat? Je to normální. Jsem někde za obrazem a ještě vůbec ani nemůžu utíct, když uhnu. Když se nekryju, tak on mě zabije. Když zaútočím, tak na něj nedošáhnu. Nechám si holý ruce, bude lepší. A ještě jednou na normál. Takže využití krytí. Co tady mám ještě za volby? Všechno už jsem vyzkoušel, jo, akorát ty start. To nepotřebuju. No, takže tady už mi nic nepomůže. Jdu, jsem kungfista, tak jdu holejma rukama to zařídit tady. Tam toho bych mohl umlátit šutrama.
ty tady vymýšlíš. Jo, a nevíš, s kým máš tu čest. Tak, teď už to víš. Hele, tady bych to mohl potom prohlédat, tamhle pod šutrem něco vykukuje. Jak to, když se kryju? Ty šmejde, jeden. Tak, asi jdu tady prohledávat šutr. Neví. Já když dám prohledávat, tak on tam kroutí hlavou a rukama a vším. A nedá se ovládat v tu chvíli, než dokroutí. Teď tady jasně něco je pod tím šutrem, dejte mi to. Tak já se ještě podívám tady do křoví. Hele, něco tam je. Ježíši Maria, zase tenhle ten kus dřeva. No, tak to je nějaká opičárna, to vůbec nemám mít na obranu. Nechám si ruce. Tady si doplním životnost, tady zmasím tygra. A pojď, ty jsi byl takový hodnej teďka, když jsem se kryl. No, ten je jednodušší než ten pračlověk. Co je? Dělej něco. Tak, nastav držku. Kolínko hezký. Jau, tak mi to nevyšlo, to krytí. No. Dá se, že by to nějak moc ubíralo. Já ho snad ničím jiným netrefím. Teď jsem na něj dvakrát máchnul. Kopačka doleva, doprava, toho netrefilo. No a krytí, no. Takže já jsem ho mohl jenom kopat. A doplním si tady životnost aspoň. Vemu si schválně druhou třísku, jestli budu mít dvě na sobě, nebo jestli každá bude jinde. Tamhle tu věc prozkoumávat nebudu, nebo mi zase spadne kámen na hlavu. Co je? No, protože už to mám, tak se jenom zaprášilo a nic, jo. No to je blbý, no co tady, tady mě přejedou ty šutry. Jak to udělat, aby mě nepřejeli? Co kdybych skočil? Skočil takhle zpátky. A nebo kdybych šel takhle sem. Tak mě bude házet kameny. No s tím asi nic neudělám. Tak já půjdu až sem. No. Takže všechno mě přejelo, až tě mi hodil kameny do ksichtu. A ještě jsem tam nechal ty integráče. No, no teďka to bude horší. Připravím si šutr. Ten parchant se tomu prvnímu vyhnul. Ježíši, co to je? Ženská, ta bude hodná, ne? Nebo ho přemluví. Přemluvo, ať jdeme domů. Ona jde někam do háje. Tak jsem ho sejmul, parchanta. Ženská zdrhne. Je to možný. Ký? Hele, mám ký. Tak s ním už to snad bude dobrý, ne? No, to vypadá jako pořádný útok, tohleto. Tak ještě nevím, čemu je tamhle ta červená věc nahoře. Jestli to není třeba ukazatel, jak jsem daleko v tom levelu. Že by byl skoro v půlce. No, to je blbý, že se tady nedá pořádně prohledávat, protože bych měl všude čekat, než on se takhle vykroutí. Hele, něco tady je. Co to bylo? Nevím, ale možná mi to dodalo plnou životnost. Tak jdeme dál. Že v křoví něco bejvá. Tady dlouho už nebyl nepřítel, to se mi nechce líbit. Mě to praštilo. Můžu to zničit? Asi ne. Já to budu muset proskočit. Dobrý. Ne, opice, gorila, ta bude zlá. A za ní něco je. A to vidím v ksichtě, jak se mračí. Já jsem si tady chtěl ještě něco najít, taky musím zmasit tady tím. Pojď, opičáku. A to je připravený. A jak to čumíš, co? Ježišmarja, ten byl rychle zpátky. Oni zabijí i přesto, že to? Že se kreju. Tě tady zamasím, mám namasíruji ti tu černou držku. Tak.
asi bral jsem nějakou blbost, já potřebuji životnost. To tady prohledat. No, tady nic nemá, ten gorilák. Ach jo, to není dobrý. Tady je trošku hlíny, tady by něco mohlo... Nic, no. Potřebuji životnost, nutně. Přibývá ta červená věc, když jdu. Když se posouvám dál. Vypadá, že jo! Ježíš, jsou tady dva. No, já jsem chtěl utíct. Hele. Já jsem nějaký nesmrtelný, mě tamhle zmizelo. Zpátky! No, dobrý, no. Aha, tak to bylo dobrý. To jsem měl jako život navíc, jo. Tak to zase dobrý za toho opičáka. No, tady bude něco, já nevím, kam jdu. Něco červeného. Zase mi to asi dodalo tu životnost. Červený je asi dodání plný životnosti. Hele, jsem tady. 60% tajných věcí jsem našel. A konec. A nahoře jsem nedošel až do plného toho ukazatele. No ale spotil jsem se u toho teda. Ne, tak to nebude. To bude nějaký přehřátí, ne? Ta červený ukazatel. Že teďka se mi to snižovalo za ty integráče. Level 2. Prehistorie. No on tam má zase nějaký kopí. A já mám jenom tady to. Ne, nechoď na mě. Ježiši, kameny už vůbec neházejí. Doufám, že mu dojdou. Hele, kámen tady spadl, asi ho seberu. Ale tady to si nejdřív prohledám, tady vypadá, že něco je. A já jsem to stačil jenom sebrat. Co to je? Proboha, zaký, tohleto. No to bude asi hodně účinný, ale... Počkej, já si tady ještě chci prohledat něco. Ne. Bude asi hodně účinný, ale tímhle než někoho máchnu. Možná bych ho s tím zabil na jednu ránu, ale tohle to přece to se nedá. A když by on přišel, tak já bych jsem dávno třikrát pod smrti. Vemu si tohle. Si počkat, tady do díry bych se mohl podívat. Taky ne. Tak tady na zeď. Ne, ne, já tam nechci. Tady to si chci sebrat. Já jsem myslel, že se půjde dolů. 3, nebyly tam náhodou 4. Sakra. Taky tady nic není. Tak tady si budu se vylíst. No jo, prohledáváním vylezu. No tady byl ten oštěpák. Tohle není oštěpák. A tady někdo je. Já na něj nevidím pořádně. Co to jenom mě zkoušíš? Víš, se peru s někým jiným. Nevíš, že se má správně počkat. A sakra. Tohle není dobrý. Doufám, že jsi blbej. Zatím to vypadá, že jo. Pojď dozadu. Ježíš, on je za obrazem. A já nemůžu po odstoupit. Teď už trošku. No, konečně. Oštěp seber. Chci ho. Jel jsem. Ježíši další. Já jsem nechtěl udělat skok. Já jsem si to splet do prčic. Já mám 0. To nemůžu přežít. On měl 0. Teď on už je taky mrtvej. Tak asi jsem přišel na důvod, proč jsem to hrál tak krátce, dřív. Takže to bylo hodně těžký. To si teda nepamatuju, že to bylo těžký, já to spíš neumím. Zkusíme dát easy. Byla se lamárna. Zkusím, no. No stejně podle mě to bude jenom ta změna v tom, že mi budou míň brát životnosti. Tak uvidíme, jestli budou třeba slabší. A nebo jestli mi jenom budou brát méně životnosti. A teďka, když já takhle tady budu útočit, jestli se mi bude zvyšovat tamhle ta červená linka. Ona narůstá. A nebo je furt stejná. Narůstá.
a nemusím ani nic dělat. No tak to je nějaký ten čas. To bude nějaký čas a bude to určitě nějaký přehrátí. Což jsem tady v tom... On mi splácnul uši. V tom světě. Na rozdíl od reality. No, jak tohle vyšlo. Tam jsem si mohl vzít tu jehlu, daj mi na nic. Tady jsem mohl si schodit šutr na hlavu. No, protože tenhle mi nic nebere. Když na mě zaútočí. A já se kryju. No, teď jsem se kryl, ale zrovna jsem neměl čas. Zrovna jsem měl tu mezeru, kdy on, no zase. On mi plácnul. No tady ty pohledy, to je teda, teďka vůbec nic nevidím. Tak. No tady mi to moc nevadí, že mě naklepal, protože tady si doplním. Tu jehlu nechci. Tady půjdu až dolů, tady mě zabije šutrama. Asi tam dám teda šutry. Nebo nedám. Tohle mě tady přejede, ale nic mi to neubralo. Šutr mi ubral víc. Hehe, vedle. Tebe zmasím, šutry použiju až na tamto. Ta ženská, nevím, co tam teda měla znamenat. Musím ji taky zmasit. Tak. Dva šutry do ksichtu. Kopačku do ksichtu. Ženská mu jde na pomoc, ale nepomůže mu to. Tak, a už zdrhá. Ale už se bojí. Sakra, to nevyšlo. Co děláš? Ty pocem. Co jsem na tebe vnuky? Co jsem to tady našel? Už nevím. Zkoumáme to. Srdíčko, teda červený něco, takže plnou životnost. A tohle je co? To tady bylo taky minulé. Pustím. Vyházím všechny integráče. A tím si snížím tu teplotu, nebo co to je? Jsem si teda minule vůbec nevšiml, že to tady bylo. Divný. Nebo jsem měl plný ruce práce s tím kyjařem. No, teď budu mít plný ruce práce tady s tím opičákem, který ho nesmím nechat vydechnout. Tak po hlavě pěkně namasírovat mu tu kedlubnu. Tak, a má to. Tak tady si seberu život a jdu dál. Tady asi nic nenajdu. No tak pojďte sem oba. A nemusíte najednou, jen jeden aby čekal a druhý se nechal zabít. Tak. Zase jdu na špatný místo a jsem měl jít. No nevím kam. Každopádně nejsem nahoru, tam by mě to přejelo. No tady nějak se přepla kamera divně, zběsile. Hele, tady je životnost plná. Tak tady se ještě nepřepla. Takže ta paměť, to je, že jsem sebral všechny integráče. Skrytý věci, 20% jsem nebral ty, kde jsem věděl, že jsou blbosti. Za to asi stejně nedostanu žádný bonus. Možná, kdybych měl 100%, tak bych měl nějaký perfekt. No, ale tady stejně skóre nevidím, takže by mi to asi k ničemu nepomohlo. A mně zůstal ten život, že jo? Život vypadá jako trouhelník nějaký divný. Jo, tady je tenhle ten key, ten si asi sebou brát ani nebudu. No byly tady 4 integráči, já jsem si sebral jenom... Parchanti po mně budou házet šutry. Počkejte, až tam vylezu. Já jsem furt v tom prehistorickém věku, jak já jsem se mohl dostat do nějakého toho westernu. Když si. Tak pojď. Stejně na tebe počkám. Mám šutr, nemám. To je škoda.
Nebo jsem mohl nějaký sebrat, když mi ho tam hodili do hlavy. Sakra, tady nemůžu čekat tak dlouho. Já se tady přehřeju. Pěkně po palici dostal. Jak to, že ještě žijou, sakra, už mají dávno všichni chcípnout, no. Tamhle byla životnost, já jsem si ji nevzal. A už si ji asi nevemu, to je blbý. Tak ty parchante, si vemu tady to. Ježíš, vem si to. On tam dělá jako, že neví. No, už jsem si to vzal. Ne, on to zahodil, nebo co s tím dělal? On mi to vyrazil. A tohle zmizelo. Já jsem chtěl. Aha, jak to mám? Jaké divné věci se teď dějou. Jak to vypadá? To bude mít dlouhý dosah. No. Úplně nevypadá, ale snad lepší než ký. Takže mu rychle životnost. A něco bych mohl prohledat. V opice. A ji vidím. A je jich tam víc. Ne, sakra. Dobrý, dobrý, dobrý. No. Pojďte. Na dálku vás hezky takhle prošpikuju. Jde to pěkně s tímhle. No. Dobrý, opice jsem naporcoval. Hele, další život, nebo co to je? Asi jo? Tak paráda, už se cítím trochu naživu. Tady si dokonce něco nazbírám, radši nebudu chodit na kraj, ale tamhle plná životnost. Tamhle zase se můžu ochladit, tomu budu říkat. Já jsem dlouho nic neprohledával, co je tady? Nic, no. Stačilo rychle rozhodit rukama a nemusí tam půl hodiny kroutit. Ježiši Kriste, opiče! Počkej, se zpamatuju, ty parchante. Já se asi nespamatuju. Bojím se, že mě tam schodí. Buď blbá opice, nech se zabít. To je parchantská opice. Ty šmejde, já tě zabiju. On mi zničil život. To je tak parchantská opice. Skočila mi do zadu a teď tam skočím dobrovolně ještě, takže to bude druhý život. Chci udělat ještě krok, nevím, jestli mám. Ještě. No tak já zkusím skočit, no. Ale nevím. To jsem skočil o 50 metrů dál, tak v pohodě. No tak, tady se schladím. No, předpokládám, že když se neschladím a přehřeju se, takže konec hry nehledě na počet životů. Tady nahoře to nevypadá bezpečně. Já umím jenom jeden trik. A kryt se, protože tyhle ty jsou kratší. Tak do hlavy pěkně. Tebe už znám. Ty bys neměl být velký problém. Teďka mám ještě lepší zbraň. Tak. Je malováno. Tak já si můžu doplnit životnost, ale ani nepotřebuju ku podivu. A tady budu muset slíst. Tak takhle popadám. Se bojím, že někam úplně spadnu. Šutr. Ještě, hoď si ještě blbě. Ale tak už to už by stačilo. Ty parchante. Jak se ti líbí tohle, no? Tak, co, no? Jsi šel podívat dolů. Tak. Když s tím neumíte... Co je zase tohle medvěd? Ježíši Kriste. Na ní jsem si měl vzít možná ten ký. Velký. A já ho zapíchnu na dálku. Jau. No, to chápu, že to nevykryju. Mám šutr. No prčic. Jsem chtěl šutr. Tomu asi hodně ublížilo. Ale on nejde dál? Co to děláš? Řve, čekáš, ho píchnu. To je boss? Vždyť on má úplně velkou životnost a vůbec nic mu neberu. Nastavuje držku, tak ho do ní píchnu. Zase. Dělal tak a skočil zpátky. Tak a skočil zpátky. Ale to je asi taktika. Zatím to vychází, jak to budu opakovat, tak dlouho, až
ho zabiju. Tak to je jednoduchý. Ten velký ký by na něj byl dobrý, ale to bych nestih. Nestih bych. Nic. Cože ho majznu? Co? Co? Kam? On popušel. To není dobrý. Nedělej něco, co nechci. A vůbec ke mně nechoď hlavně. Tamhle mi odkryl životnost. Si můžeš tak doplnit. Ale už mi to nevychází. On tam nenastavuje držku. Ale chce píchnout. Au. Tak teďka si to musím vzít. Já jsem šel do jeho doupěte. Tak. Všechno, co jsem tady teďka zvlád. Jsem napůl přehřátej. Tak to ne. Musím píchat jenom dopředu. Co když se vemu tohle? Tak to je naši mrání. To ne. Musím tohle mít. Píchnu, uteču. Jenže já nepíchnu. Už mi to nějak nejde. Takhle se to asi dělat nemá. To je nějaký moc dlouhý. Nejsem já nějak blbě natočený? No zase. Tak já nevím. Nebo jestli mám skákat takhle? Když on máchá ze strany, to je asi blbost. Prčic. Předtím to tak hezky šlo, pane bože, já se zabiju dobrovolně a spadnu dolů. Mám takový pocit, že jsem tady měl mít tu palici velkou. To jsem si měl asi sebrat. Jsem myslel, že to nikdy nepoužiju. Tady sice nevím, jak bych to použil. Jo, možná vím. On když si stoupne a nic nedělá, tak v tu chvíli bych měl čas natáhnout tu obrovskou palici. Teď. To bych ji natáhl a to by mu sebralo určitě celou tu buňku životnosti. No, tady s tím to ani nestihnu, že se dřív přehřeju, než abych ho zabil. Ale už to zase jde. To moje taktika. Já to stejně podle mě nestihnu. On zase popojde někam. A zkazí mi to. Že já si tu palici nevzal. No, možná by to mohlo být. No, ale tady je jasně vidět, že takhle se to dělat nemá. To je jasný, už jsem na to přišel. Co děláš jinýho? Nemáš dělat takový věci. On se změnil, on dělá jiný. No a teď mi plácnul. Jau, on ještě mě zabije. Už zase čumí. Už ne. No tak aspoň. No teďka nevím, jestli mám takhle tady dráždit. Nevím, jak to, že mě netrefil teda tentokrát. Já jsem viděl, co se stane, když se přehřeju, ale on mě stihne ještě zabít. To je mi jasný. No, stejně prostě jenom umřu podle mě, ale mohl bych se toho dožít, ale což se nedožiju. Já tohle nechci, aby dělal teďka, no, protože mě takhle zabije. No. Je takhle si to pohnojit, nevzít věc, kterou mi hra nabízí. No. A dokonce si skoro matně vzpomínám, že tady na to se má opravdu použít ta sukovice. Já jsem si to dal na easy. To je trapný, jo. Tak to bylo jasný pohnojení z mojí strany, jo. Takže tentokrát si na něj vemu tu palici. Mohl jsem být v dalším světě už. Si myslím aspoň teda. No, nevím teda. Když jsem to přežil, tak krásně to teďka už nepřežiju. Vemu si šutr, vemu si druhý šutr, tebe s kung fim, pocem plácnu ti
Tak. A do držky jednu. Jo, uši si mi chtěl připlácnout, no to teda ne. Nemůže být takhle vytrénovaný, aby nějaký pračlověk mi tady vzdoroval. Tak, jdeme dál, tady to vybírat nebudu. Teď je na řadě tenhle ten. Tady machruje. No, kdybych ho dostal ke zdi, by to bylo možná jednodušší, ale on by se pak ohnal. Jo, placáka si chtěl. Zase. Já ti dám kopačku výměnou za to. Tak. Ještě jednou si zařvi. To jsem čekal, to jsem nečekal, že jsem to čekal, co? Tak teď si doplním. Stačilo jedno. Nebo jsem jich sebral víc, nevím. No teďka tady nevím, co s tím, tady musím asi furt dopředu, abych tomu utékl. On mě stejně schodí, ale já ho zmasím tady ze zdola. Teď se ti to nevydařilo, co? A nechal jsem tam ale ty čipy. Tak nesmím chodit moc dopředu, protože tady je životnost a to budu potřebovat. Ženská půjde, protože si budeme myslet, že budeme už mít jídlo, že už ze mě bude oběd. Jenže to se spletlo. Co bych jí zmasil nejdřív jí? Aby asi čuměla. Že asi nezmasím ani jeho. No, pomáhá mu házet čutry, dobrý, no. Já nemůžu na stranu. No. Tak to nedopadlo nejlíp. Já jsem měl šutry, ani jsem je nepoužil, ale je tady sbírám, ale ještě žiju. Co to bylo tady? Zase nějaký voloviny, že jo? Zase nějaká tříska nebo co? Ne, tam bylo životnost, že jo? No jo, no paráda. Tady se schladím. No, můžeme jít dál. Já. Když to přeskočím, seberu to? Asi ne. No, sebral, dobrý. Tak opičák, toho musím rychle umlátit, on mě sice trošku propleskne, ale nemělo by mi to asi tolik vadit. On budu mlátit zleva doprava, to on takhle kejve hlavou, když ho mu po palici, tak to moc nevadí, mám takový pocit. A hnedka jde do protiútoku, ale když dostává zleva zprava, tak neví, co má dělat. Mějte ji náhodou u mě tohleto propast dolů, no, ta grafika se těžko pozná, tady budou ty šutrice se valit. No, já myslím, že to asi brzo zjistím. Kde jsou ty šutry? Už se valej, tak já tady počkám. Tak, teď už mi nemůžou nic udělat. Tak tady bude ta životnost, že jo, to zase potřebuju. Ta červená. Správně. A konec. Tak, všechny čipy jsem nesezbíral, tu vím. Tak, a teďka další. Tady po mně půjdou šutry. Těm se asi nevyhnu. Protože... Jak bych se jich asi měl vyhnout? Teda uskočit, no. A hlavně tam nenechám tu sukovici, která je tady hned na začátku. Ty tam budeš machrovat, já si tohle seberu. Teďka přijde druhý a bude po mně házet šutry. Jenže já uskočím. A zase. A zase. Vedle. 7 šutrů mám. Hele, to už by se na něco dalo použít. Vylezeme nahoru, on to kopí. Mám to na ně používat, nebo si to mám nechat na medvěda, tomu vůbec nic neudělá, to pošimrám, že jo. Takže asi si to vemu teď, se mi bude hodit asi teď. A tohodle se mi to hodit nebude.
Tohle už vůbec ne. No, takže tady si ho můžu o tom znést ze začátku, úplně zbytečně. Ty parchante, tak. Po hlavě. Tak. No, tohle bude horší. Šutry na něj už asi nepoužiju. Po palici. Jo, zapíchnout si mě chtěl. Tak. Si vemu to jeho. Je zajímavé, že ono to odlítlo, jakože jsem to zahodil. Přitom jsem to sebral. A když to už mám a jdu přes to, tak ono se to rozpadne na atomy. Tak. Dáme si vemu životnost. Tak budou ty opice, že jo? Takový ty nemehla, který jsem tady ukuchal. Vůbec nic nevidím. Tak jedna tuhá. Druhá tuhá. Tady si vemu život. A tady mi spadne opice do zad. A nesmím mít ke kraji, nebo mě tam zase schodí. No, co kdybych šel pozadu? Bude asi bezpečnější. Tak, to jsi nečekal, ty opičáku, co? Teď jsem tě překvapil já. A ještě si mě strčil do životnosti. Nejsi ještě nějaký větší, nejsi ty ten gorilák. Tam to byl nějaký menší, se mi zdálo. Asi je. Alebo je úplně stejný. Všechny čtyři jsou možná stejný. No, tady teďka skočím dobrovolně já dolů. Tady nemusím úplně ke kraji, jak jsem říkal. Takže takhle. Možná asi tak. Dobrý, takže tady se schladím a bude následovat medvěd, mám takový pocit. Jsem úplně schlazený do chladna. Tohle ještě vyzbírám. Ne, tady není ještě medvěd. Tak, a vyšlo. A teď pojď ty na porážku. Bojíš se, co? Jenže jsi blbej. Řveš a to je pro mě signál k tomu, abych tě píchnul do tlamy. No, a je to. Dokonce tady mám životnosti, že nevím, co s ní. Tak nechal jsem tam ten oštěp další. Bych chtěl zapíchnout tu ženskou. Mě zajímalo. Ale ty blbci oba spadli dolů. Tak, no a teď se podíváme, jak to jde tady s tím. Jenže já než tím tam dolezu. Počkej, co kdybych tam dolez takhle? Přepnu si to, majznul ho. Si vyzkouším, jak se s tím majzák. Se to zvedne. To je majznutí ze zora a ze strany. Ze strany to taky jde a z druhé strany. Sakra, teď jsem to prováhal. Já ho majznu ze zora. Tak, stoupni si. Já jdu, přehodím, majznu ho, dělej. Jo, sebralo mu to dokonce víc než jednu. Tak se mi to líbí. Tak, teďka počkám, až tady bude chvíli máchat. Co kdybych tě píchnul, když tam... Jau! Dobře, nech toho. V klidu. Stoupni si. Co ještě píchnu? Nedošáhnu. A mohl bych ho trochu tou mojí taktikou zase na čechrat, že jo. No, to moc nejde. No, tak už se zvedej. On se nezvedá zrovna, když potřebuju. Jak ho k tomu mám donutit? Ale teď. Jdu, přehodím, majznu. No to nejde zdrhnout tak rychle. Ale možná jedno majznutí ještě přežiju, tamhle mám plnou životnost. Zkusím takhle daleko bejt.
Poprčit to bylo moc. Tak ještě se zvedni. Nemám si skočit pro tu životnost. Už nemám čas. Teď nevím, kam jsem s tím máchnul, jestli ho trefím. Dobrý, no tak když člověk používá debilní tlačítka a skáče dozadu místo, aby běžel dopředu, no tak to potom nejde. Takhle by to nešlo hrát. Nečum a stoupni si. Vidíš, že umíš poslouchat. Proč se s tím takhle kravsky? Už ho to zabije, tak je po něm. O parchantovi. Ještě mu tady prohledám brloch. Neprohledám, to už je asi konec. No, žádný tajný chod by jsem nenašel. Tady jsem vůbec neviděl, že by bylo nějaký zákoutí. Tady v tom chroští možná. A co bych tam našel? Možná životnost. Ale tu jsem měl plnou, když jsem šel k němu. A teď budu určitě někde jinde. O, něco se děje. A počkej, tohle je nějaká animačka. Obecná, ale je tam víckrát. Asi, že jsem se portnul do nějakého jiného století. Do nějakého jiného času. Nebo milion letí. No jo, jsem někde jinde. Tady už nebudou prat člověci. Roman Empire. Kód? NNMLIGO. NNMLIGO. Si nezapamatuju a psát se mi to nechce. Což mám blbý, protože... Já nechci hrát pořád od začátku. Tohle to není taková hra, která by se měla hrát furt od začátku. Já si to asi opíšu. NNMLIGO. Doufám, že tyhle ty dva čtverce na začátku jsou N. Co by to mohlo být jinýho? Nevím. Tak zkouška. Já jsem nahoře. Tady jsou nějaký čipy. Někdo jde za mnou, ten asi nebude hodnej. Co je tohleto? Nějaká baterie, já si chci ještě vzít, než mě budete vraždit. Aha, to je větší životnost. Má kudlu za zády. Ty parchante. To je parchantka. Není parchant. Nějaká tajná vražetkyně. Jo. Ježmarja, tak už jí kopni, tak. Dá mi plnou životnost, to sice nepotřebuji, a kudlu. Doufám, že to nebude zase... Co je zase tohle? Doufám, že nebude kudla horší než pěstičky jako minule. Určitě bude. Protože teďka nekopu. Já na ní nedočáhnu asi. Kdybych si vzal nová ruce. Bude možná lepší, když se tady s tím párat, tak ho tady skopu do kulatá bude. Tak, když jsem tu kudlu měl lepší. No, už vypadá trošku lepší, že dál došáhnu, tady si prohledám nějakou věc. Tam je něco červeného, to taky prohledám. Taky na prd, tak jdu dál. Až se odsaď vymotám teda, tady bych to mohl taky prohledat, takže já to zkusím. Nic. A i v té kytce určitě něco má být. Tak kam pak to vede? Tam jsou nějaký čipy. Tak já si je vyzvednu. Hele, nějaký ten bojovník už tady má štíty. A já tady nic nevidím, pojď dopředu, prosím tě, ať na sebe vidíme taky. Jsem ho zabil, jo, už. Byl nějaký rychlý. Co to tady nechal? Ten samej kudlák. Tady někdo hází o štěpy, já se schovám. Mezitím to tady prohledám, nic tady není samozřejmě a tamhle dole v kytce by mohlo být. Jenže on mi hodí... Tam něco tam čouhá vpravo. Aha, to je životnost.
ale moc nepotřebuju, si radši mu tady chladiče. Tady nějaký bazén. No tak teď toho teda vidím. Teď vidím naprostý kulový. No, ten život jsem si tam mohl trošku schovat. Je tuhej. Tady to si sezbírám teď. Nebo tě mám nejdřív zabít. Asi teď. Protože by mi to ujelo. Ale obratnej seš teda. Tak. Teď si seberu tamhle ty. Tady je plná životnost. Já mám plnou životnost. Ježiš, co je tohle za kolohnáta. Tak. Vypadal hrozivě, ale byl tupej. Kde si vemu, abych měl úplně plno. Ten běh je teda dost úchylný. Kudy se sem leze? No, jenom takhle prostě se jde. Já nevidím žádnou schovku. Tady by mohlo být v tom křoví ježetým něco, ale tím bych se... Já se musím schladit, sakra. Doufám, že se vychladím úplně. Vypadá to, že jo, takže dobrý. Ale pořád, tohle je nějaká románská kultura. Tohle bych si mohl tady nechat. On má na hlavě tu štětku. Ten bude nějaký tvrdší. Já nic nevidím přes tu větev. Kruciál. Musím trošku střídat útoky. Tak. Nedones si mi novou zbraň? Ne, jenom plnou životnost. Takže tuhle životnost nepotřebuji, takže já už si ji můžu vzít. No, to je sice hezký. A tady za těma šutrama bude určitě něco pro hledání. Já už chci něco prohledat. Ty jsi nějaký silný? Vypadáš přitom stejně jako ostatní. Padaly jak mouchy, ten tady něco vymýšlí. Co to tady zkoušíš? Tak, si domyslel. Ale tady proskoumám z téhle strany nic. No tak to zkusím teda z druhý, ale ono mi to zajede. Nezajelo a nic tady není. No sakra, kdyby mohlo něco být? Jsem se chtěl dívat do té díry a ono z toho vyjeli tyhle ty věci, sakra. A mě do hlavy zrovna. Tam jsou nějaký bomby. Asi nebudou bomby, že jo, ale budou to asi nějaký nádoby a něco v nich bude. No tak teď už opravdu, já už zase mi něco padá na hlavu furt, když něco chci zkoumat, najít, prozkoumat. Jdu pryč. Kungfista. Pojď. No tak se neboj, já tě jenom zabiju. Máš nějaký pyžamový kalhoty na sobě, ne? Aspoň je dobrý, že takhle on se na něj automaticky otočí, ten můj hráč, ten můj hrdina. Že když on uskočí, tak já jsem nemusím se na něj znova štelovat a jsem na něj pořád otočený, protože kdyby on uskočil a já jsem musel znova natáčet, tak to by bylo peklo. Tohle to z toho dělá aspoň trošku, no trošku úplně hratelnou věc. Tak, neměl si nějakou? Neměl. On po mně posílá kola. Jedno kolo. Další už po mně posílat nebudeš, ty parchante. A ty máš nějaký větší meč. Já to moc dobře vidím. Máš zaplacený daně? Já si je vyberu. Namasíruju ten oteklej tlustej ksicht. On mi nic nedal. Co když mu seberu to kolo? Čekám, já se tady porozhlídnu, tady něco proskoumám. Zase nic, já jsem ještě nic neproskoumal v tomhle světě. Tak proskoumám to kolo. Ne. Tak tamhle ten sud. Ten je jasně zralej na proskoumání, ale nejdřív si vemu tady ty čipy, které by mi zajaly. Ještě se můžu podívat sem, jestli něco není, ne.
tak do sudu. A tam už musí 100% něco být. Že jestli nebude něco v sudu, tak už teda nevím, kde by to mělo být. No proto. Co to je? Co to je za... Jo, to je takový ten šutroprák. Šutromet. Vyzkoušíme. Tady vidíme nějakou oběť. Já jsem daleko. A jsem zbytej. Musím si doplnit. Tudy neprojdu nebo co? No proto. Co blbnete? Já jsem vás chtěl zabít z dálky. Takhle, to, takhle mi to půjde dost blbě. Ty parchante. Tak vás zabiju stejně z dálky. Trošku jsem je aspoň zranil. Proč mě nedají taky štít? Jak mi to nejde, jak mě bijou, ale já mám ještě život v zásobě. Vždycky, když už se do někoho trefím, tak přijde druhej a odstrčí mě. To ne, to by to nešlo. Jeden lehnul, druhý lehnul a je vymalováno. No, milion mečů, ale životnost teďka už by se docela udělala. Počkej, co bych se podíval tady do toho. Taky budu potřebovat schladit brzo. Tak do toho se nepodívám. Podívám. Ježišmarja, ono tam jde jít. Nějaký dědek akční. S kladivem, ten mi dá kladivo, až ho zabiju. Ty tady máš sochat a ne se s tím vohánět jak v bitvě. Tady zasekli o stůl, ještě se nevidím. Tohle je tak blbá zbraň, nikam s tím nedušánu. Teď jsem mu nasekal. No, konečně po dětkovi. Ani kladivo mi nedal. A proč já jsem sem les? Jsem přeřátej. A zebnu. On to tady prohledám trochu. Nic. No, tak to jsem sem vůbec neměl líst. Jsem myslel, že to nepůjde. Do prčic, musím rychle pryč a najít ledárnu. Já jsem to chtěl jenom, tam je životnost, no, tam mi nepomůže. Co se tohleto? Ten chocholák. Tady teda vemu životnost. Nevím, jestli mi to k něčemu bude, protože mě to tady zahubí. Hleda, že by tady byl už konec. To by mě mohlo vysvobodit a možná by to mohl být konec, protože už jsem dlouho v tomhle levelu. Tak. No já jsem si chtěl vzít ještě tamhle ty čipy, ono už mě to tam vzalo automaticky. 50% skrytých místností, jo, jsem mohl vlíst ještě do nějaký. Něco takového jsem tam zahlíd. Nevím, proč to zmizlo rychle, já mám dojem, že jsem nemačkal. Takže teďka bude další level v tomhle světě a tam bude boss na konci. A já mám ještě jeden shooter. Tak jdeme. Tamhle ty dva modrý pixely si chci vzít. Ježíš, armáda. Já jsem si vzal jenom jeden. A druhý jsem si nevzal. To mám tady pokosit nějak, jo. Chcete říct jako jak? A ještě když jsem tak malinký tamhle. Mě obklíčili. Tamhle ten už má nula. Tak dva padly. On se tady furt snaží, otravuje ten vedle něj, myslím, že má nula. Ano. Jednu ránu si nech nechat dát. A jen taky odskakovat. Tak, Ježíši Kriste, oni mi nedají pokoj. Když si tady pozbíral třeba aspoň životnosti.
No tak teďka už nevidím vůbec nic. No, dozadu. Tak tohle je rozlišení jak na Gameboyi, když tohleto. Co ten kůň? A už myslel, že do mě útočí ten kůň. No, tady jsem chtěl bojovat. No, už jsem zase skoro přeřátý. Tamhle si ještě jednu životnost, tamhle si, jsou tady další. Tamhle jsem si chtěl vzít ty čipy, což teda budu muset vzít. A trošku mi to přibližte pro boha. No, tak ty už si nevemu. Jak tak na to koukám. Možná, kdybych to vzal takhle. Teď bude ještě jeden vyčuhovat někde. No, ale zřejmě nebude, no. Tak to mám. Jo, sebral jsem nějaký. Mám jich 5 teďka. Měl jsem 3, takže jsem je sebral. Dobrý. Co kdybych tebe takhle probudil šutrem? Tak, jsem probudil oba. Ježišmarja, zase nový pohled. Tamhle plná životnost. On to vykrývá. Že mi to takhle střídá ty cíle, to zase úplně není nejlepší. Já jsem chtěl aspoň jednoho dodělat, abych měl klid na toho druhého. Tak. Teď si mě hodil do životnosti, to jsi nechtěl, co? A je to. Já jsem úplně rozžavený. Tady měl by konec, tady bude boss. Ježíš lev. Já jsem spadl ke lvovi. Docela to jde. Sice na mě zkouší nějaký kung fu, lví kung fu, ale já se tomu nevyhejbám. Protože docela jsem mu dával zásahy, takže dobrý. No, ten mi ale nic nedá, že jo? Tady zase sud. V tom by něco mohlo být, ale mě zachrání jenom chladnička. Co tam je? Plná životnost. To je paráda. Takže tuhle tu už nepotřebuju, ale... Ne, já jsem chtěl útočit, já jsem nechtěl tady prozkoumávat. On tam kroutí hlavou před ním. Já se přehřeju. Aspoň uvidíme, co se stane. Pravděpodobně jenom prostě umřu, bych řekl, a budu to opakovat. No, tak teďka nevidím ani jeho. Hele, konec. Nebo co se děje? Ne, já žiju. To není konec. Tenhle má na mě vidle. Ty do mě budeš píchat vidle. Co tu máš za trapnej srandovní... Štíteček, proboha, prosím tě, co s tím chceš dělat? Dej mi ty vidle radši, mně se líbí, já se použiju na někoho. Tak, to je dost. Tak. Vidle a štít mi dal. A já jsem úplně na maximum rožovený. Tady zase není. Zase tady není chladírna. Jo, pěkně, vidle jsou hezky účinný. Rychle chladírna. Potřebuji chladírnu, rychle zdrhám. A tady životnost. Ne, oni se chladírnu prostě nedají. No tak by mi to hezky šlo s těma vidlema teďka. No, já už jsem na maximu. No, jsem chcípnul, přišel jsem o život. Takže žádná animace a ještě ke všemu mám polovinu zase ještě přehřátí. Když mi jde... Co asi s sebou mám dělat? No, konečně. Bake! To si vůbec nepamatuju tohleto. Co tady mám dělat? Ještě si tam běhá jak na výlet. Nemám se za tohle náhodou schovat. Co do toho zasekne? Já jsem mu ještě vůbec nic neudělal. On to rozseká. Jasně. Zabij mě, no.
tohle je nějaký akční běh, tak si zjistím, že se tady nějak běhá. No, když on tohle to rozmlátí, tak co? Asi nic, to asi nemá vůbec vliv na nic. Zakope. Skope do kulata. Jsem mu vůbec nic neudělal. No tak ta obtížnost teda. A já nevím, proč tady nebyl žádný mrazák. To jsem měl najít asi v nějaký tajný chodbě, nebo já nevím. Přece nemůžu udělat celý level bez mrazáku. Když si tam dám kód, bude tam předepsaný tam ten. Samozřejmě, že nebude, jo. No, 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 lajgo. No, no. Co je? Co se děje? Nevím, co se stalo. No, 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 lajgo. Jo? Tak on tam asi byl, no. A nevšiml jsem si toho, no, jenže to je hrozný. Co s tím bejkem? To vůbec nevím. Tam jsem asi v životě nebyl, jak to, že jsem byl někde v divokém západě. Nebo jsem měl demo verzi. To je taky možný. Ale v tom pravěku jsem byl, mám dojem. Třeba se ty mrazáky objevují až potom. V tom prvním levelu jsem ho taky nejdřív neviděl. A to uvidím na záznamu, jestli tam byl opravdu. A to je blbost. Začínám novou hru. A kuličku nechci. To radši zmasím. No, tady všude čipy. Potom už nic. Teda čipy potom taky, ale... To nevím teda, co s tím bejkem. Já jsem se do ní snažil útočit, ale moc mi to nepomáhalo. Mňau. Tady si to vyzbírám. Tak nevyzbírám. Budu si to s ním muset nejdřív vyřídit. A nejenom s ním, ale se všema. Tři rány a je po něm. Do hlavy jedna, dva, tři a je po něm. Tak, nevím, co tady vůbec otravujou. No tak já si jdu nejdřív tamhle sebrat. Asi nebudu dát úplně všechno vždycky, protože mě to akorát zdržuje. Tady je jiný, ne, není jiný květináč. To byl list, který byl, to překrýval. Jsem si to tam chtěl prohledat. Plná životnost nechci a to budu chtít za chvíli. Kolohrát. A nebudu to chtít, protože tady je normální životnost. Tady je mrazák. Já se vymrazím, až je tady vymlátím. Protože oni teďka vyběhnou, to je mi jasný. Tak pojď. Budu s tebou bojovat a přitom budu koukat tady do větví. Má helmu nebo co, že mu mlátím do hlavy a zvoní to. A nic mu to nedělá. Těžko poznat v této grafice, ale světlou helmu by asi neměl, ne? Tak já se tady schladím. To je jediný chlaďák, co jsem potkal, mám takový dojem. Po celé cestě, ale už to nemusím vychladit všechno, že opuste mě. No jo, a to můžu přerušit, aha. By se mohl taky přerušit samo, když už další čipy nejsou potřeba. Tak, tebe zmasím, ty jsi ten tuší, no jo. Ještě jedna rána, už nedějí problémy, stejně se tomu nevyhneš. Jsem myslel, že po něm, ono ne. Tak, konečně. Tohle si ještě s dovolením vemu. Ježíš, zase mě to přejelo. Jsem myslel, že mě to zavře venku. Teďka tady půjdu horem. Tady na mě vybavne ten trenýrkář. Tak ho rovnou zmasím, sakra.
Pojď, proč nejdeš, když na tebe čekám? No, škoda. No, tady mi budou zase padat věci na hlavu, proto jsem se chtěl schovat sem. Ke zdi bych tě chtěl takhle přitlačit, abys nemohl couvat. Pak by to bylo parádní. No, takhle nějak jsem si to představoval, tak. A nevím, jestli mám i pro ty čipy, já tam asi ani nedojdu, protože ono mi to se tady schodí na hlavu, že jo? Ano, schodí na hlavu, přejede mě to, všechno mě tady zabije. Nešahej na to kolo. To vysvětlím takhle, tak. Stačilo ti to vysvětlit, doufám, tady si něco vemu. Vím, že tady bylo něco schovaného, už nevím co. A jo, ty šutry. No, tady si všude beru ty čipy. A přitom jsou mi k ničemu. A nebo vlastně možná mi k ničemu jsou, ale... Že jo, já ten tady neznám ty tajné chodby. Možná jak vylez ten pyžamář z toho baráku, tak jsem tam mohl zalíst. To byla ta druhá chodba. Ty budeš otravovat, tak já tě zabiju jako prvního, dobře. Tak, máš to. Ty jako druhý se nejdu k dětkovi, zbytečně bych se tam zahřál. Možná tam bylo něco zajímavého, ale já tam nejdu. Se radši vemu tady čipy. A radši si zajdu sem, vzít si plnou životnost. Než ho zabiju a odevřou se dveře, už to nestihnu. Medvěd byl teda lepší než ten bejk. Tam jsem aspoň věděl, co s ním. Nejlepší je mlátit do palice, protože to má nejdelší útok. Asi největší úspěšnost. Ne, bych neřekl, ale... No, konečně. No, a co teďka? Teďka tady ještě není bejk, že jo? Nebo je? Jo, tady bude ještě ten level vlastně. Teď já jsem v prvním, to je prv. Pryč jdi. Mám, jsem vyplýtval všechny. Myslím teda, že se vyplýtvají všechny, když to nepřeruším. A tady bude ten souboj s těma pidi lidičkama a to zkusím přesunout blíž k obrazu. Já nemůžu stejně blíž než tamhle. Jak je to vyšlapaný teď už, jo? Tak třeba je můžu obejít. Oni mě nevidějí. A zabiju jenom tady toho, to vypadá jako ženská na tom koni. Hodím tam pár šutrů a už jdou po mně úplně všichni. Tak je musím masit, no. Ale neskoušejte na mě, stejně všichni umřete. Vy to ještě nevíte, ale... Hele, já jsem zabil jí a oni zdrhli, oni zdrhají. Tak to je dobrý. No, tak tyhle čipy bych si jaký mohl teda vzít. Tak dobrý, takže taktika zabít velitele na koni a oni se potom budou bát a zdrhnout. Ježíš, já se tady motám jak nudle v bandě. Tohle si vyzbírám, dokud je to vidět, tady to tady pak neberu po paměti. Tohle to bych si mohl vzít taky teďka. Páč. To potřebuju, tak vás musím zmasit. Nebo mě prostě nechte jít, ale tamhle plná životnost, takže můžete do mě klidně párkrát seknout. Ale jenom párkrát. Nechte se nasekat, ne? Tady ty, mi připadá, že tyhle ty souboje nemůžu moc ovlivňovat. No, sice ještě můžu dělat tady ty úskoky, a moc je nepoužívám, možná je to chyba. Pak by mi to šlo dobře.
stejně. To neudělá ten úkrok vždycky, když chci. Ono jenom když na ní má čas a místo a všechno. A zrovna nedělá žádný jiný útok. Pak to teda milostivě udělá. A já si mu tu životnost, nebo mě to potom tam nepustí. Tak. Jo, tady bude lev. Ten byl celkem v pohodě. Sice na mě zkouší tyhle kung fu výpady. A daří se mu to. Ale stejně za chvíli chcípne. A to teď. Tak. No a teď to bude horší. Tady jak něco bylo, tak si to seberu. Protože s tím bejkem vůbec nevím co. A ten tady ještě nebude, tady bude ten vidlař potom. Životnosti, tady si vezmeme tohle, když se podíváme, nic tady není, ale tady za rohem by mohlo být. Tady. Není. Jsou moc akční ty nepřátelé. Ne, nedošáhnu. Tak ale už se nech zabít. Tohle je naprd, když ho nevidím a nevím, kde je vůbec. Ještě když mu zbývá jedna rána. Tak. A byl přesně mířený sek. A vidličkář. Už jsem ubral polovinu životnosti. Možná bych měl použít nějakou taktiku, ne? No, do nich mydlit jak hluchej dovrat. Nemusí vidle. Nemusí životnost. Se nestíhá ani posouvat v obraz, jak rychle hraju. Ale ty pyžamáři. Já jsem na něj chtěl zkusit nějakou taktiku a on mezi tím umřel. No, jsou dneska lidi. Nebude taky někdo, že jo? Nebo nebude? Ne, tady už je bejk? Není. Ale bude. No, tenhle tady má nějakou sekeru. Nemám jí z něj vykuchat náhodou, abych si ji vzal na bejka? Tady je životnost. Takhle dozadu, abych na ně viděl. No, ten za sebou tahá tuhle tu kudlu. Spadla a já si ji mám sebrat. Aha. Jo. Tak to je ono. Tak tu sekerou mám. Jo, to je stejně jako u toho medvěda, akorát já musím... aby on zastavil a začal tam blbnout. Jak to udělám? Že má narazit do toho... To je blbost. Teď zatím přehřeju. Teď. Já nejpočkám tady. Teď jsem useknul. Zase. Ho prostě jenom takhle usekám. Bude klid. Ještě jednu ránu. Tak, Park Hunt 1, teď jsem ho dostal. No tak jsem minule přehlídnul tu sekeru. Já jsem viděl, že mu tam někdo s něčím se táhl, ale už jsem si nevšiml, že to spadlo na zem. Že to mám sebrat. V té grafice to občas není vidět. Takže já se schladím. Musím se připravit. Úplně jsem se schladil, takže nemusel jsem to přerušovat. Tak jdu do další éry. Co to bude?
To budou ty kovbojové asi, ne? Japonský střední věk. Inzrf. Jak vidíme, nemusím si to psát. Inzrf. Zrf. Je to tam předvolený. IF. IF. Ale jistota je jistota. Takže kungfisti. No, teď se se mnou budete moc měřit. Mám málo životnosti, proč mi nedali plno? Ocem, já ti ukážu, jak se to dělá. No, já z toho čuměl, co? Jo, ty to budeš dělat hvězdy. Teď dostal. No jo. Co je tohleto tady, hele, to jsem si vyřizoval jenom s ním. Ty jdeš hned na pomoc, no aspoň, co to mělo být. Aspoň, že když, až když on umře, a ne, že dva na jedno, jau. Tamhle vidím něco, co chci prozkoumat. Tu sošku, takže už umři. Jo, a hlavně mi něco dej, oni mají holý ruce, to je blbý, to mi nic nedej. Má nějaký klacíky? Mě mlátí novinama, nebo co? Nebo to byly jeho ruce. Ne? Vypadalo, že má nějaký klacek, který mě chce mlátit. Asi těma hůlkama čínskýma. Jsem mu vyrušil od oběda. A to bude asi jeho ruka. Tak tady to si prohlídnu, tady zaručeně něco bude. No jo, to je jasný. Jaká blbost. Tak ona to není plná životnost, on je to asi plnej ten jeden dílek životnosti. Tak já si to doberu tady. Ještě bych to tady mohl prohlídnout, tuto obrazu. A je tam něco. A mhleme se. Nějaká katana. Nebo co to je, no? No, vypadá zlé. A život. Tady je to štědrý. Nechci vidět toho bossa teda. Ninja. Jsi nějaký blbý ninja. To mělo znamenat, že se nechal umlátit do hlavy. Co ty tady jezdíš po zábradlí? Jo, házet hvězdice by se ti zachtělo. To vysvětlím. Tak. Hotovo. Dáme si doplním a jdu. Tady z toho udělám kůlničku na dříví. Trošku to tady prohledám. Tady se nedá nic hledat. Tady vidím, že mám jít tudy. Tady je čip. Ženská. Gejša. Ty. Pojď sem. Tak, stálo ti to za to? Dej sem ten vějíř. Ona mi ho dala opravdu. Můžu ho hodit po někom. Nechám si to na horší časy. Tak to vede asi sem. Tam něco hořelo v té grafice. A tady jsou ještě čipy. A tady se rovnou porozhlídnou. Jestli tady něco není, tady něco bliká. A chlaďák. Tak se schladíme. Dva mi zůstaly. Ne, já už nechci. Jdeme. Očekávám tady něco většího. Aha, takže to samý, ale dvakrát. Tady skáču jak v opice. Postoj chvíli, ať tě můžu trefit. Tak, už si rozkákal, ještě ty. V letu jsem ho zastavil. Tady na ty je docela účinný, jenom mlátit horem. No, máme hotovo. Že bych si tady něco čeknul zase, třeba tady jsou nějaké větvičky. Ne, tak bohužel tentokrát to nevyšlo. Nějaká hromada zeleniny. Je, zase tenhle ten... Já ti už nedovolím házet, ale ty jsi nějaký silnější. Už nejsi tak blbý jako tamten, nebo jsi. A jenom máš výdržnější tělo. Jsi blbý. Hotovo. Co tady biješ tu slámu? Bezbraný ho mlátit, to by se ti líbilo.
ti to vysvětlím. Ale ty máš nějaký cep, ten já chci, dej to sem. Ukáž, já si to vemu. Dej to sem. Mám to? Jak to, že to nemám? Já jsem to chtěl. Tamhle jsou vidle, ty taky nemůžu sebrát, jo. Počkat, tady bych se mohl porozhlídnout. Ne. Tak co za barákem? Taky nic. Tak v kupce jsem se na tam. A tady můžu do baráku, určitě tam vlezu. Někoho budu muset zabít a nic mi to nedá. Ježíš, sumista. Už jde po mně. Už jde po mně, já se tady divím. Já nejdu, nech mě. Dobře, tak tě zmasím. Já jsem si chtěl tamhle kouknout na ty vidle, podívat se do té kupky. A ty si začal. Stejně nepochoduj. Jsi docela silný, ale čověče. Musím zase uznat. Tebe sekám půl hodiny a ty furt máš životnost. Ale už máš jenom půlku. Teď tím, že mi nedali ten cep, s tím by to šlo krásně. Výdržnej sakra, nejsi ty nějaký polobos? Což budu sekat ze strany, neubere ti to víc? Že bych mu nasekal ty špeky? Tak já se podívám tady do zahrádky. Taky nic. Tak do toho sena konečně. A musím jít tamhle asi do hlavních dveří, ale chci do sena nejdřív. V tom senu se pohrabu, tam určitě něco bude. Cože? Tak za senem. To nemůže být jen tak. Počkej, ještě tam nejsem. Tak a teď. No tohle. To mě teda zklamali. Tak jdu pryč. Tohle mi odevřou, že jo? Hele, konec. No a teďka bude druhý level a tam bude boss. To bude nějaký mega kungfista. To bude takový ten starý japonský válečník v té zbroji určitě. Jako ze sedmi samurajů. A já jsem se nepodíval, kolik jsem našel tajných míst. Asi málo, jestli tam byly místnosti, určitě byly. Hele, nějaký lítající mnich. Přistál. A zkouší se mě masit. Do té plešaté lebky to se bude zasekávat. Skáče tam jako opice, asi jdu tady pozbírat věci zatím. Tady je zase něco na prohledávání. Co mi tam strkáš nohu? Co je? Proč to nebije? Tady to jsem chtěl prohledat. Teď mě nakopne. Tak už jenom jednu ránu a seš tuej. A přišel ninja, ale ten dostal hned pokebuli. Tak, ten to moc nevyřešil teda. Ještě pozbírám životnosti, co je tohle zase. To je on, že jo? To je ten, o kom jsem mluvil, ale není to boss. Boss bude něco horšího. A dejte mi ho blíž, abych viděl, jestli je to on. Vypadá to spíš jako nějaký dědek s korunou. No tak zase nic nevidím. No už je po něm. Ale dostal jsem nějaký lepší meč. A hvězdice mám. Ani jsem si nevšim. Zatím nechci nic házet nikomu. Takhle jsem pozbíral. Tady asi není co prohledávat, že jo? Tady je prázdno. Ale tady se bude něco dít. Nějaký trénink. Já vás vytrénuju, že už nevstanete. Tak, jeden už je vytrénovaný, ještě druhýho. Tam u toho dešníku bude něco zajímavého. Zaručeně. Ty uhni, já si to tady pozbírám, podívám se k dešníku. Tam byla životnost krvou, ale nepotřebuju. No jo, u dešníku něco je. Co pak? Životnost, no, jsem si mohl myslet. Tak jdeme zase dál. Chlaďák už dlouho nebyl. Ježiši, co to? Co to je? To nechci. Někdo na mě
posílá v ostnatý válce. A další. Parchante, to se dělá návštěvám. Vypadá, když má masku z hokeje před 40 lety. Dva mečíky, jo. Tě naporcuju i s jedním. Ale mohl bys mi je potom dát, abych měl, no na bose zase budu potřebovat nějakou, ale něco po něm zbylo, no to bylo to, co mám já, ale on to měl dvakrát. Na bose budu mít zase něco, nějakou palici určitě, těžkou. A hele, chlaďák, můžu se vychladit teďka, když jde po mně, jestli po mně jde, on po mně nejde. No jo, to je on. Toho jsem myslel v této zbroji. No to chce moc ani poznat, no ale co je, chladím se, chladím. Musím to přerušit, protože mám moc integráčů teď. Mám takový dojem, že by to plejtvalo furt. A mám tady dvě životnosti, tak to nevěstí nic dobrýho. A oni jsou dva. A to jsou dětci. A nebude to tak zlý snad. Asi tady takhle trošku poskáču, abych je splet. Ha, teď jsem se díky. Jsem jim krásně uhnul. On jsou tuhý. Ježišmarja, co je tohle drak? Co to má znamenat? To přece neexistuje. Já chci palici a někoho zabíjet palicí. Mám docela dost životnosti. Kolik má on? On má hodně. Jau. Počkat. Vezmeme si na něj hvězdici. To asi nic nedělá. Tak si na něj vemu tohleto. No, tak jsem mu vůbec nic neudělal a nechal jsem se tady jenom přizabít. To je super. A co s ním teď? No, tak já si vemu životnost. To asi udělám jako první teď. Můžu si vzít rovnou i tu druhou. Pokud tam trefím. No a co teď? No jsem ho sice seknul, ale takhle se to asi dělat nemá. Na bose jsem měl vždycky nějakou těžkou zbraň. Přece ho tady nebudu kuchynkat tímhletím nožíkem. Asi budu, člověče. Ono to docela šlo teď. Rád musím být blízko u něj. Mám dva životy, to bychom mohl dát. Co, strkáš ten rypák ke mně? Bože, to usekne. Já nevím, jak jsem od něj daleko. No, to půjde. Je jenom takový nepříjemný. No, kdybych ho zatlačil takhle do rohu a je tuhej jako nikdo druhej. Protože to nebyl boss. Aha. Mm-hmm. Tak jo. To bylo jako ten lev předtím. Tady jasně musí něco být. Co to je? Nějaký fireball? Si nechám na pozdějiš. Kam mám jít? To nikam nevede. Co když prohledám ještě tady tu mísu? Ne, neprohledám. Já už jsem byl tak rád, že jsem zabil bose a ono prdla jis. Tak jsem. Jsem taky ne. Že by zpátky, to je blbost, ne? Počkat, nemám tím fireballem něco zapálit. Třeba tady to. Někde jsem to sebral. A nevypadá. Přece tady v té hře nemůžu zakysnout. Co to má znamenat? Sem se nedá jít. Prozkoumat to nejde. Tamhle jenom stín.
bych tady mohl zapálit. Nic přece zapálit nemůžu. Tady, že bych rozsvítil v té tmě. Blbost. Já jsem zakysnul. Normálně. Tady mi přijde, že nějaký kas. Tohle bude normální zbraň. Co mám dělat? Teď mi dojde čas. Zrovna mi to tak šlo. Tady prohledávám a k ničemu. Co mám dělat, sakra? Teď jsem se tady ztratil za obrazem. Se mi to seklo, ne? Nemělo to jít dál náhodou. Mně se to určitě seklo. Proč? Proč zrovna já? Takhle normálně jsem pokračoval za toho draka a sem se má určitě jít. No tak teď mi to někdo vysvětlete. Ani zabít se nemůžu, to by mi teda nepomohlo. Můžu jenom restartovat celý ten level i s tím druhým. Nemám někam dojít, tady to třeba přeseknout, zapálit. No doleva doprava se otáčím, nebo vystřelit tady z toho okna. To asi taky ptákovina, ne? Kam bych s tím ještě mohl střelit? No, tím jsem skončil. No tak já nevím, podle mě se to seklo, ale... Musím kopnout do PlayStationa. Tam to někam vede. No tady už si nevím rady, že jo? Když si tam budu chtít znova vzít ty firebally, tak to nepůjde. Tak já to musím dát znova. Já to musím kvitnout. A zkusit znova, jestli se to sekne na stejném místě, tak teda nevím, tak jsem namydlený. Tak dám kód. A tady ten kód nikde není napsaný. Nebo je, tady v prostředku. Jo, tohle, aha. Unozorofiev. No. A dole je ZOA SGJFG. A nahoře taky nějaký nesmysl. Ne, je takhle. Dobrý, už to chápu. Jsem myslel, že je to abeceda, a nekoukal jsem na písmena, že to není abeceda. A on je to tam nastavený, ten kód. No takže je budu muset zmasit znova. A můžeme uzavírat sázky na to, jestli se to tam znova sekne nebo nesekne. Já si myslím, že nevím. Puste mě. Jo, ještě nemůžu dát, musí se objevit play a teď. Mám zase holý ruce. Ale já ho zmasím i s holýma rukama a za chvíli se ale ozbrojím. A mě nechoď tam daleko, protože já si chci tamhle vzít tu věc. Já si vemu teď, ty než umřeš, prosím tě. Zrovna mi tam vleze, když jsem se rozhodl, že to budu prohledávat teď, i když on žije. Musíme, co to udělá. On nemůže? On to neumí, nezná. Jau. Jak to, že už je druhý, když ještě tenhle žije? Co nějaký tuší? Minule mi to šlo líp. Tak bych mohl zkusit udělat ty úskoky, to je zmaté. Tak. A teď seš na řadě ty. Pojď trochu do prostoru, ať tě vidím. On nejde, on tam bude šaškovat, blbnout. Tak, to je, kdyby přišel, kdyby to schytal. On na mě šach. Teď není šach, ježíš, kolik má, já se tady s ním crcám takovou dobu, šach bych měl kůlu. Co jsem tam na začátku vlastně viděl, že jsem tam nějaký samopal nebo co, a brokovnici, no a já tady máchám pěstičkama.
Já půjdu určitě potom i do budoucnosti. To nevím. A ani to asi nezjistím, jak mám takový pocit. Že se tady zaseknu u draka. Tak dejte mi to, už nevím, co to bylo. Životnost. Ani mi to nedoplňovalo doplná. Jsem se tady tak zmasakroval. Tady bylo něco v tom křoví, že jo. Jsem si to nevzal zase. Tak ten život. Těch opic to bylo. Jsem si to nevzal, tam byla. Nebyla tam náhodou ta kudla. Byla. Ježíš, já jsem si nevzal kudlu. Nebo katanu, nebo co to bylo. Tohle už bych nařezal úplně na plátky. Ale on mi taky to nemá vytaženou zbraň. On mi tady nic nenechá zaručeně. Ježíš, takhle si to trapně zhoršit. Stížit. Nebo mi to nechá, hele. To vypařilo i s ním. No, hvězdice, trapný. Tě musím zrušit zase ručně. Vidím, že máš na zádech nějakou věc a já ji chci. Mí ji nedáte. Hezky je tam zaseklej, tak se mi to... Tak se mi to líbí, říkám. Ty už máš být dávno mrtvej. Mě tady vraždí. Vůbec mu to nepřijde divný. No, konečně, no, teď. Teď už se cítím jako člověk. Tohle bych si mohl vzít, ale tak. Pozbíráme čipy, zabijeme ženskou, která tady snaží se mě tady ovívat. Musím se k ní nějak dostat. Což jde docela těžko, ale pak je bezbraná. Tak. Tady se schladím, teda teďka mi to moc nejde, na rozdíl od minulé. Čím tam haxnu. No strkej, co je? Neví, co s tím. Ježišmarja, tak udělej ten krok, ne. No, sláva. Vyplýtvám všechno. No, jsem mohl tyhle ty sebrat a vyplýtvat je taky, ale... Necháme to. Bylo tady v tom chroští taky něco. Holí ruce, jo. Se vám bude blbě bojovat proti tomuhle. Pěkně dostal do držky. Tam nastavil, tak ty jsi tuhej. A ty taky, tak. Tady něco bylo, tak si to vezmem. Nebylo. Já myslím, že jo. Nebo ne. Nebo jsem to jenom zkoumal a zjistil jsem. Asi jo, zkoumal jsem to a zjistil jsem, že tam nic nebylo. Tak to byla ta vzpomínka. Co ty tady otravuješ? Já se tady procházím úplně mírumilovně, tak ti naklepu do hlavy. Tak, stálo ti to za toho? Ne. No, tohle mi zase nedá ten cep. Mě by se docela hodil. Hele, tak pojď sem, ať na tebe líp vidím. Když ten cep náhodou potom zahodíš, abych ho taky viděl. To bylo pěkný kombo. Tamhle odlít. A zmizel. Škoda. Na sumistu by se mi hodil, protože ten byl docela tuhej. A když už jsem tady, tak já se tady porozhlídnu. Už jsem se myslím porozhlídával, nic tady nebylo. A není tady nic ani podruhý. Ale mohl bych, když ho zabiju, tak vlíct potom tady do toho. Kam teďka vlíct nejde. Nebo to aspoň zkusit ještě jednou. No a teďka tady musím ukuchat tohohle sumce. Zkusím ty boční údery, jestli ubírají víc, vypadá, že jo? Že mu má moc tvrdou hlavu, takže musím z boku, do toho sádla. Aspoň se mi to zdá, že to ubírá víc. Zkusím tady do palice. Se mi asi opravdu jenom zdá. No, nevím. Minimálně je to na stejno. Haha, jsem ho v oblav.
No, teď jsem ho oblav, ale bylo mi to podplatný. No, konečně po něm. Tak asi můžu se mít? Můžu. A hele, život. To je paráda. Tak tady už asi nic k prohledání nebude, když mi dali život, jo? To ani nemusím hledat. Takže nejdřív sem nešlo jít a až když zabiju sumce, tak šlo. Tohle si ještě vemu. Tak, lezu sem do dveří. No jo, takže 100% skrytých místností jsem našel, což byla jedna. Tady se vychladím. Všechno spotřebuju a nejsem vychlazený do maxima. No a teďka bude okamžik pravdy. Jestli se mi to tam zase sekne, tak opravdu nevím, co teda. Tohle zmastím rovnou, než přistane. Tak to nečekal. Dostal do lepky. A sežrat bych si to mohl teďka. Tak. To rozkřápnu tu plešku. Jo, jí na kop. Já nevidím, jak jsem daleko od něj. No, tohle je lepší pohled. Jo, takže ty jdeš za něj. Už máš polovinu. Nejsiš moc dobrá náhrada teda. Tak, už nejsi vůbec. Tohle bych se ale mohl vzít. No. Vůbec nevím, jak je daleko, než tam dojede kamera. Se zase třikrát otočíme, ale on už je stejně tuhej. Tak, životnost si vemu, i když jsem měl skoro plno. Pár čipů a tady už to za chvíli bude. Tady budou ještě ty dva páprdové, tohle mi odevřete. Odevři. Co když tam nepůjdu a půjdu sem? Nepůjdu. Moc voleb tady nemám. No, tyhle dva páprdy jsem nemyslel, jsem myslel ty dětky. No tak ještě vyřídím tyhle. Nějaký pohodička, že jo? Co na mě šáš? Můžeš šáhat jenom na moji katanu hlavou. Tak, tak se mi to líbí. Tak, už to pochopili. Tady je životnost, to nepotřebuji. Tamhle pod deštníkem je taky životnost, taky nechci. No a teďka poslední... No teďka ještě ne? Já myslím, že už tady budou dva děci a potom ten drak. Jo, tady mě ještě bude přejíždět tohleto. Tady je dvojka ta nějak. Tenhle hokejista vlastně, no jo. Budu střídat útoky, aby neřekl, že to má jednosměrnou cestu do hrobu. Když se rozhodne, že mě sekne, tak mě prostě sekne a nic ho nezastaví. Ale já ho umlátím. Je mi ta taktika moc... Jako to taktizování mi tady moc nevychází, když chci občas uhnout. A lepší prostě do něj bušit, jak hluchý dohrát a už to nefunguje. No, už to zase zafungovalo. No a teďka. Teďka dětci. Ty by měl být celkem v klidu. Co kdybych ten obraz posunul teď až k drakovi, jestli to jde. Já se tady schladím. Jestli vám to nevadí. Tak, strčtám tu pazouru, já to přeruším, jestli toho bude dost. Schválně zkusím, jestli to musím přerušovat. Nemusím, no, tak já si tady vymýšlím věci, které vůbec nemusím dělat. To přerušilo samo, když už jsem byl vychlazený. A nechte toho. Prostě po palici je vemu, tady se dál obraz neposouvá. Tak jsem ho hezky píchnul. Asi dojdu pro životnost draků, jestli mě necháš, jo. Teď tě naporcuju. Co
jsem ani jednou netrefil, to je zajímavý teda. Protože mu nic nedělám. A on mě jo. On mě taky ne? Jo, on mě taky zabíjí. Ne, taky. On mě jenom zabíjí. A na něj použiju asi ty hvězdice. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Třeba to byl důvod toho záseku potom. Musím ho nějak načnout. Vyházím všechno a úplně k ničemu. Radši uhnu. On hází ty fireboly, co jsem se potom naučil. Ježiš, já tady mám ruku. Jsem myslel, že když je to označený zeleně, takže to mám. A prdlec, proč je to vůbec označený zeleně, když ta zbraň? A mně by se docela hodilo vzít si tu životnost. Co ty na to, draku? No konečně už do ní sekám občas. Já se vůbec nic nevidím. Já půjdu radši sem dopředu. Já ho teďka ani nezabiju, ne? Já nevím, jak jsem ho minule zabil, prostě jsem do ní sekal normálně, jsem ho vykuchal. Zase ten rypák sem nastavuje. A když ho sem nastaví, já ho přes něj přetáhnu. No nastavu. No, jsi musel oklepat, co? To budeš nastavovat furt, tak umřeš. V pohodě, já souhlasím. A takhle si brzo umřu já. Minule jsem měl nějakou lepší taktiku. Sekal ze strany, to bylo asi účinnější. A teď si nemůžu nic dovolit, teď už můžu jenom doufat, že on se o mě zabije. Protože mám málo. A zatím mi to vychází. A teď umře. Tak. A teď jdu furt dál a nebudu zastavovat u té věci. Ať se ten obraz nezastaví. No, tak to nevím teda. Tak já jsem skončil. Já jsem tady za kys. Nevím, co tady mám dělat. Tady můžu vzít akorát ten fireball. Fireball. No, a co s ním? Víc toho tady vzít nemůžu. Dokonce mám o život víc teďka. Tady nejde nic vzít. Tam nemůžu zalíst kousek za ten ksindl. Hele, já můžu odevřít tohle? Vždyť jsem to zkoušel, že tam bude něco. Já jsem s tím otočil. A našel jsem tajnou chodbu. Je. Protože mi to minule nešlo. Aspoň mám o život víc. No. Tak můžu pokračovat. Tady je hodně chlazení. No, to jsem vyřídil raz, dva. Ježíš, necháte mě to sebrat, nebo vás tady musím nejdřív všechny vyvraždit. Ninja ve tmě, to je nejhorší, co chcete potkat, není vidět. Tak já dělám úskoky, abych se mu vyhnul a on mě stejně zabíjí. Další. Nemu je prostě po palici a žádná taktika. Tak, ještě někdo. Další, nebude to jako místo bose, že jich tady bude hodně. Bych tomu klidně věřil. Já na něj nedošám, tak. No to asi bude, člověče. Tak, namasírovat hlavu hezky. Takhle by to nešlo. Ježíš, já nechtěl jsem nahoru do prčic. A možná to bude výhoda, tak. Další. Oni ubírají naštěstí málo, ale i tak mě zabijou. Jestli tady bude ještě jeden, no jo. Tak to mě dodělá. A dokonce dva. Neberu je po dvou, no. Už mě zabili jeden život.
Tohle má nějakou, ten jeden má velkou životnost, tak jeden bude boss, tohle tenhle. A je hned po něm. A ještě to není konec, sakra. Jsem se chtěl radovat. Tak co, sem nemůžu. Hele, život. Tam byl schovaný život. Tak dobrý. Sem taky nemůžu. Že bych musel zpátky, to bylo poprvé, co se někam vracím. Tady v tajné chodbě bylo hromada ninjů, čekajících na smrt. No jo, já musím jít zpátky. A tady bude boss teď. Životu mám dost, tak uvidíme. No tady není boss? Jak je to možný? Nebo to už byl jako on? Já to nevím. No uvidíme, jestli tady bude teďka ta animačka. A budu v jiný časový sféře. Asi budu. No jo. Tak to byl boss, to byl jednoduchý boss. Hodně ninjů prostě a potom jeden silnější. Jsem měl nějaký odchlíplý rty. Hraju 2 hodiny. Ještě nejsem pořád v tom. V tom divokým západě, já se tam prostě nedostanu. Evropský časy. Střední věk. VVEC. To je Z. LJC. A zase mi všechno sebrali. Tady by se mi ta katana hodila. A nejvíc bych chtěl ty vidle asi. Byly nejlepší. Takhle skopu. Bude klid. Tak a je klid. Není klid, sakra. Ale já mám taky. Sice se s tím voháním nějak nemotorně. A ty dostal do palice. To je moc pomalá zbraň, tu nechci. Já chci něco rychlejšího. Půjdu třeba sem. Tohle vypadá jako tajná místnost. Jak to, že se tam zvednul? Já jsem musel hrát nějaký demo. Ale vím, že jsem hrál v tom pravěku. A pak, že bych se dostal až tak daleko. Se mi nějak nezdá, protože tady jsou úplně věci, které si vůbec nepamatuju. Draka, Bejka, to bych si musel pamatovat. Tam můžu? Asi ne, musím sem. Ani prohledat to nejde, tak musím odevřít tohleto. Neumí. Tak musím zatáhnout tady za to oko. Taky neumí. Tam na druhé straně taky oko, ale když to nešlo tady, to nepůjde ani tam, tak tady musí něco být. Já už tam nemůžu, jo. No tady nic není. Tady je nějaký okno. No, šáhám sice o metr vedle, ale dobře. Nevím, co se stalo, asi se odevřeli vrata. Jo, něco se stalo. Už můžu jít. Tady je nějak hodně věcí. Nahoře na mě bude něco někdo házet. Hele, ty mi doneseš meč, ty jsi hodnej. Dej sem hlavu. Ale už po něco jde, tamhle ten tlusťoch nahoře. No jo, sudy po mě bude házet. Ty parchante jeden. Já jsem skoro nic neubral. Tak to bude na dlouho. Hele, tlusťok šel dolů. Neviděl mu to zezadu na hlavou, ten sud. Že by mi pomáhli. Aniž by chtěli. Jste nějaký tuhý. Po palici pěkně 2x a 3x, tak je to. A co ten meč? Jo, už to mám tady. Dokonce i se štítem konečně, tak se mi to líbí. A já jsem specialista na ty dlouhé zbraně, takže ještě něco dalšího, nějaký vidle zase. Nějaký kopí by to chtěl. Tam hlídá životnost, já to moc dobře vidím, takže tě rychle takhle dodělám. No, asi rychle nedodělám. Nějaký tuhej. Víc
co teďka ještě ani vůbec nevidím. Ano, tak přišel, tak dobře. No, tohle mě nebaví, že tady na tebe musím čekat, až ty se uráčíš něco. Já? Co jsem si to vzal za pitomou věc? Dejte sem zpátky ten řemdích. Tak. Hrozný. A stejně si to vemu. Je to asi účinnější. Jau. Pasti. A kudy mám jít? Tam nejsou životnosti. Já tam nejdu. Já se jdu schladit. Ježíši Kriste. Oni jak jednou vyjedou, tak už jsou tam ukázaný. No tak tohle bylo docela... Zase tenhle ten nepřítel, toho nemám rád. To je tuhej. Potřebuji nějakou jinou zbraň, tohle nechci. To hrozně pomalý. Hrozně na prd. Ještě tady začne otravovat tenhle ten. Už jsem ho skoro měl a on přijde a otravuje. Zase si musím vzít hřemdík, protože se nedá s tam tím krámem. Popalit si pěkně. No, se to nedá ani s tímhle. Teď cípni. No, konečně klid. To mi dám popalit si jednou. Tak, jsem skoro tuhej. Měl jsem si vzít tu životnost předtím, teďka už je to na prd. Hele, zkusíme. Tady ten štít proti a mečík proti tady tomu koulaři. Proti tomu to jde. Jenom tam ten rytíř je na prdele tlustoši, proti těm to půjde taky určitě. Ty nemají kam uhnout přes to sádlo. No jo. Tak. Tady vůbec nic neprohledávám. Tady by mohlo něco být. Prdlajs. A je doprava nějaká chodba. Mohl by tam být třeba život. A taky nic. A životu mám dost, ale životnosti mám málo. No tady zase tohleto. Ještě ve dvojím vydání. Ale životnost. Nějaký meč. No, konečně něco pořádného. No jo. Splnil se můj sen. Konečně pořádná zbraň, sice ještě nevím, co to dělá, ale je to rozhodně lepší než tamto. Do palice pěkně. Tak, ten dostal pěkně. Zleva, zprava, do palice. Jo, budeš si dovolovat, jo. A ještě jednu. Už je tuhej. Aha. Se ani nevšim. No. Co se to tu děje? Čipy máme zde. Ježiš, nějaký železnej rytíř. Nebo kamenej. Železnej. Mně není nějaká taktika, nebo? Jako na medvěda? Asi ne. Prostě přijdu blíž a nedošáhnu na něj. To není dobrý. Co s ním, sakra? Co když přijdu blíž a vykryju to? Au.
to budu vykrývat furt a on nic neudělá. Dostal ho do rohu. No, bojíš se, co? Nevyšlo ti to, co? No, nevíš, co dělat, když se kryju. No jo. Sakra, on šel nějaký nám. Mně se to tady líbilo. No, takový složitý boj a ještě mu to nic nevzalo skoro. Ještě nemá ani půlku. Jo, to byl pěkný zásah do palice. No, tak tohle je tu hej boj. To není jako ty ninjové. No, teď jsem dostal do palice já se přehřeju. Jau, to jsem už neměl dělat. Měl jsem dělat jenom jeden útok. Trejce. Jak s tím mlátí vozem? Mě provokuje. Já jsem myslel, že bude hned útok. Sakra, pojď blíž. Jau. Pojď hezky sem před kameru. Prčic, když jsem dával krytí, proč bych tam asi jinak les? Ne, tak tohle není zábavný souboj. Když přijde, že je to úplně o náhodě. Přijdu, kryju se, čekám, až on něco udělá. A on nic nedělá, takže já musím začít. To nebylo dobrý se otáčet. Takže on nezačínám s tím blíž. Teď ho praštím, on to vykryl. Teď ho praštím. Teď ho praštím ze strany, ze zhora. To už jsem neměl dělat. Maximálně dvě komba. No, když jdu k němu a chci se hned kryt, tak on zaútočí, dám do palice, nejde. Ze strany nešlo. Ze strany druhý ne. Ze zhora? Nic. Jak to, že mu to už netrefuje hlavu? Dvakrát, trefilo jednou. Jdu k němu a hned budu krejt. Ne, praštím ho. Jdu k němu, kreju. Teď mi to vyšlo. Tak dvakrát jsem zkusil trefit. No to nějaký systém bude, no, ale předtím mi to šlo líp teda. Pojď, prosím tě, blíž, co tam děláš. No, pojď. Ježíš, to je pako. No, dělej, ses konečně dostal tam, kam potřebuju. Tak, teď už dál nepůjdeš a nebudeš nic dělat. Když já praštím, tak ty uskočíš. Přijde, nebude nic dělat. Praštím, uskočí. A nebo na něj nedošáhnu, takhle uskočí. No, takže musím já k němu. Teď jsem ho zasáhl. Znova, teď zkusím z druhé strany, tam nedušám, tak zprava, ne. Tak teďka už je leda ze zhora a to taky ne. No, takže musím blíž a to on mě klepne do palice. Tak když já to vykryju, tak musím k němu potom. Teď jsem. No jak to, že mě trefil, když jsem se kryl krásně. A jak do palice si dostal, už mi jde. Mám no, takový pocit, že zase zařvu, protože zase nevidím, kde jsem vůbec. Chtěl bych vidět, jak tam takhle půl hodiny skáče v tomhle brnění. No, jsem dělal úplně stejný pohyby jako on, akorát on je dělal o trochu rychlejš. O trochu dřív. No, už jsem přišel o život. Tak teď na něj půjdu natvrdo. Tři rány do hlavy dostal. Ještě chybí jedna. Jedna rána do hlavy nebo někam.
Tak já se kryju a on mě stejně klepne. Konečně po něm. To, tak to byl blbej bosák. Dva životy. Hrozný. A mi řeknou, že to ještě bosák nebyl, ne? Musím někam ještě jít. Ježíš, já musím ještě někam jít, to mi neříkejte. Doufám, že jenom do exitu. No, teď zase nevím kam. Ale tady to nejdu snadno, ale... No, nevím. Možná to zase tak snadno nenajdu. Co tady sakra zase na mě zkoušej? Tady s tím sarkofágem. Odevři ho nebo něco? Tady se změnila kamera, abych někam viděl. No já vidím na dveře. No a co jako? Se dveřma neumím nic dělat. Ježíš, já jsem zase zakys. Jak v takovýhle hře můžu já zakysnout? Proč je tady ten pohled takovýhle divnej? Bude určitě něco tady s tím stojanem se svíčkama, nebo co to je? Ne. No já tady zase umřu. Já se přehřeju. Je tohle to možný? Nemůžu tady zase něčím otočit, jako minule. Tady nic není, ale... Není tam opravdu nic. No to jsem z toho blázen. Navíc s těmahle dveřma jsem přišel, jo. Takže podle mě bych měl jít někam sem, nevím, proč se mi otočil v obraz. Nebude v tom klíč, v tom otočeném obrazu. Tady už má být exit přece. Nikde nemůžu nic dělat a nikam nemůžu... Hele! Aha. Uf, no tady není konec, jo, to mi chcete říct, že tohle teprve bude boss. No tak to jsem skončil. No, jsi dobrý teda. Tohle jako vymyslel, kdo to nevykryju, no, to je mi jasný. Že tam hodinu mám bojovat tady s tím... Tam s tím mamlasem. A teďka budete pro boss. Který mi do mě dvakrát sekne a je po mně. No tímhle na něj zase vůbec nedošáhnu. Se dělat nějaký úskoky nebo něco novýho. No, už jsem se přehrál. No, tak tohle úskok nepomůže teda tady na to. No, tak tady jsem asi skončil. Takže jsem mu ubral teprve jedna. No, mám poslední život. Moje taktika je veškerá žádná. Tak tady jsem v životě nemohl bejt. Abych si pamatoval takovýhle zrady. Tak já jsem hrál si nějaký demo. Kdy byly nějaký dva levely. Jeden byl z pravěku a druhý byl z divokýho západu. No, tak. A je po mně. Jako ono by to šlo, samozřejmě. Trošku to vychytat, vytrénovat se na tom, naučit se to. Hlavně toho rytíře předtím, to vůbec nechápu, proč ho tam dávali, když hned za ním je hlavní boss. No a pak by to šlo, že jo. No tamhle je ten dynamit napravo. To je přesně ten, který jsem tam házel a tady jsem se k tomu v životě nedostal. No. Tak jak bych to zhodnotil? Pěkná hra, pěkný nápad, že je to na tom renderovaném pozadí. Že to má vlastně
video, pak jsou postavy a pak je ještě přes to druhý video. Což jsem nevěděl předtím. Jsem myslel, že jenom jedno. Docela pěkný nápad. Pěkná grafika. I když podle mě je trošku horší, než by mohla být. Možná právě proto, že jsou tam ty dvě vrstvy. A rozhodně má míň FPS. Že je to takový cukatý. Ten běh té postavy je úplně trapnej. Nevím, proč tam dali takovýhle vycházkový divný běh. To hledání skrytých věcí je pěkný, to mě baví. Ale bohužel to úplně zabíjí ta jeho animace, že když hledáte někde na místě, kde nic není, tak on tam půl hodiny kroutí hlavou a rukama, že tam nic není a během toho se nedá ovládat. Takže potom radši, když už nemusím, tak nic nehledám. Protože mě to tam zasekne zbytečně na dlouhou dobu. No potom, co je na tom asi nejhorší, jsou ty souboje, když vás to oddálí někam do dálky a vidíte tam malinkou postavičičku. Nevíte vůbec, na jakou stranu vlastně sekáte, jak jste daleko od nich. A oni vás nenechají pořádně odejít. A nebo když vás ještě donutí vyjít někam z obrazu nebo někam, kde se vůbec nevidíte a něco vás překrývá, třeba nějaká socha v popředí. Tak to je úplně to nejhorší. Potom to ovládání taky není úplně nejlepší, protože tady potřebujete rychle reagovat třeba na ty valící se šutry. Ale i když je to takový jednoduchý, ten šuter leze pomalinku, že jo, tak tomu se vyhne každý, ale s tímhle ovládáním se to nedá. Nebo dá, ale hrozně blbě. Je to hrozně pracný. No. Ta obtížnost, já jsem si to musel dát na easy, protože jinak byli strašně zlí, hlavně jak to člověk ještě neumí ovládat, ale i kdybych to uměl teďka, tak bych si to stejně na normál už nedával, protože ty souboje jsou těžký. Tam třeba vím, co mě čeká, že na mě bude házet někdo šutry, tak se musím složitě připravit, abych měl kam uskočit, jak uskočit a tak dále. No a v těch soubojích, když jsem proti někomu a nejsem připravený na to uskakování, tak to skoro nemá smysl, protože za prvý, když já dělám nějakou animaci a chci udělat úskok, tak to neudělám, protože on musí nejdřív dokončit tu animaci, anebo nějaký zrušit, ani nevím, jestli on ji zruší. Každopádně nedělá to ten úskok okamžitě. Ten dělá okamžitě jenom, když nic zrovna nedělám právě. Takže to není takový akční. No a co tam ještě mám? Mám tam skok dopředu, to je úplně zbytečný, to je jenom na přeskočení nějaký díry, protože tam se půl hodiny připravuje a pak to vskočí. No, ty různý zbraně, to je fajn, ale vždycky jsem čekal až na tu poslední, pokud to nebyla ta hrozně pomalá na bose. Ale ta byla nejdelší a dokázal jsem s ní někoho trefit. Obzvlášť nejtěžší to podle mě bylo na začátku, kde prostě rukama toho kyjaře jsem nebyl schopný zabít. Musel jsem na to mít několik pokusů. No ale jinak celkově dobrý. No. Blbý je teda, že když člověk umře, tak musí opakovat vlastně celý level. A když umře třeba u toho bosse a neví, co tam dělat, tak opakuje celý level a pak zjistí, že zase neví, co má dělat. Ale chce to jenom dát pozor, protože u toho Bejka třeba, když jsem nevěděl, jak ho mám zabít, tak jsem si jenom nevšiml toho, že vypadla zbraň, ta sekera z toho posledního nepřítele. Takže všechno sbírat. No a potom jsou tam taky nějaké věci, kde člověk zakysne. Vůbec nechápu, jak u takovýhle hry by mohl někdo zakysnout, ale jak bylo vidět, že jsem vůbec nevěděl, jak dál. Za tím drakem, že se zastaví obraz. Kamkoliv jdete, tak vás to nikam nepustí. A musíte jít k tomu sudu, nebo nějaký nádobě, a otočit víkem, aby se otevřely tajné dveře. A navíc já jsem to zkoušel tam jít, ale asi jsem šel moc z jiné strany, ale byl jsem stejně hned u toho. A on tam furt jenom kroutil těma rukama a nic. No. Takže jsem stál jenom blbě. Kdybych stál o kousek vedle, tak bych se nezasek. Stejně tak ten druhý zásek, zase nějaká tajná chodba se musela odsunout. Kamera se vám ukáže, namíří na nějakou zeď, na dveře. Všechno vypadá úplně normálně a vy musíte prostě do jedné části vlíst a začít to tam prohledávat. Zase nebyl by to problém v tom případě, kdyby to prohledávání bylo okamžitý. Prostě zmáčknu a mu udělá jenom pokrčí ramenama
a mezi tím ještě můžu klidně s těma pokrčenýma ramenama chodit, a nebo když začne krčit a já bych dal, že chci někam jít, tak přestane krčit a hned jde. Tak by to nebyl problém, to bych prostě obšahal všechny zdi a bylo by to. No ale takhle, když on se tam na, já nevím, 3 sekundy nebo ještě díl zastaví, zasekne a nedá se nic dělat, no, tak to si člověk potom rozmýšlí každý prohledávání kdekoliv a radši to nedělá, když opravdu nemusí. Takže tohle by byly nějaké nevýhody, zároveň i výhody. Celkově se mi to líbí. Je to taková jednoduchá hra, řekněme, na to, co se tam děje, že jo? Protože vlastně, když si odmyslíme to renderované pozadí, což je vlastně všechno skoro, tak je tam postavička, která divně běhá. A občas nějaký nepřátelé proti ní. No. A spolu bojují takovým tím divným stylem. No. Většinou to funguje tak, že když já mlátím pořád po hlavě, tak ho třeba dvakrát toho nepřítele trefím a pak už ho netrefím nikdy. Takže musím přestat a buď jít k němu, což jsem většinou dělal, a nebo vlastně, pokud je nějaký agresivní, tak on přijde sám. Ale pokud ne, třeba dělal to i ten poslední rytíř, ten, koho jsem porazil, tak ten ani ke mně nepřišel. Já jsem na něj nedošáhl, byl jsem u něj a on stál přede mnou a čuměl. No, takže jsem to musel jsem, a já jsem na něj nedošáhl. Takže jsme tam stáli proti sobě a nic jsme nedělali. A když jsem šel k němu, tak mě praštil, a když jsem nešel k němu, tak stál na místě. No, takže se to musí nějak všelijak kombinovat a trefovat, abych, když k němu popojdu, tak rychle se kryl. Zase to krytí někdy nefunguje, to nevím proč. Chápal jsem na začátku, že když jsem držel krytí, tak on vždycky chvíli se kryl. A pak zase to přestal a pak zase hned začal. Tak když mě ten třeba ten tiger trefil během té chvíle, co zrovna to krytí pustil, i když já jsem ho držel furt, ale ta postava to nedržela furt. Takže v té chvíli mě mohl kousnout, to chápu. No ale když jsem měl třeba ten meč, tak tam jsem mohl držet ten kryt furt, takže já jsem se furt kryl a on mě praštil a stejně mě to trefilo. U toho úplně posledního bosse bych to chápal, protože to měl obrovskou sekeru, že to nemůžu vykrýt asi. Tak to bych chápal, že to krytí nefunguje vůbec. Ale když někde funguje na půl, jenom někdy jo, někdy ne, u nějakého jiného nepřítele, tak nevím teda. No. Koukám, že tady nám to ukazuje po každý jiný demo v nějakém jiném levelu. Tak bych to možná mohl ještě chvíli nechat, jestli to neukazuje třeba všechny. Jo. Ono by to ukazovalo vlastně tady potom, to, kam jsem se dostal. Že jo. Ne, to byly ty Japonci ještě. A až potom by to ukázalo, kam jsem se dostal, až potom bychom viděli něco nového. Ale to je otázka, jestli to vůbec takhle bude, aby takhle prozrazovali všechny levely. Ale zase můžu si to, mám kód, že jo, zapsaný. Když já mám zapsaný jenom 2 kódy. Takže mám zapsaný jenom 2 kódy. Co to má znamenat? No každopádně, jestli jich tam bylo víc, asi bylo, já jsem si asi nezapsal, jsem to potom už nestudoval, mám takový dojem. No to je jedno. Každopádně, jestli jich bylo víc a byli tam na zapsání, tak jsou tady ve videu. A kdybych někdy pokračoval, tak můžu pokračovat od toho, kam jsem se dostal. Takže za mě pěkná hra. To ovládání docela překáží. A hlavně je to takový ovládání ve stylu, že já vím, co chci udělat, kam chci jít a nemůžu to udělat. Prostě mi to klade překážky a musím to nějak řešit to, co chci udělat, aby to udělalo. No ale to už tak bývá, no. Ale i tak pěkná hra. Takže já to můžu tady zrušit a vylosujeme hru na další video. Já tohle to úplně asi vypnu. Tak šoupnu tam losování. Dáme si losovat platformy. Z jaký platformy budu příště hrát. Tak to jsem zvědavý. Amiga. Tak to je paráda. S tím mám tady ten rámeček okolo. Takže Amiga. Jo, moment. Zase musím ještě smazat v PlayStationu. Time komando. Odstranit řádek. Tak a teď jdeme na Amigu.
konfiguruju. Tak a teďka vylosuju tři hry a první budu hrát, další dva náhradníky ještě k tomu, který už hrát asi nebudu, když všechno vyjde. Takže co budu hrát? Speedboat Assassins. V životě jsem to neslyšel. Nebude to, doufám, nějaká závodní hra s loděma. A náhradník jedna je Gravity Force, to znám. Tohle ale první díl, já jsem většinou hrál dvojku. To je taková snad... Jde to i pro dva. Nevím teda, jestli jednička. Střílečka s raketkama. A poslední... Počkat, to už je všechno. Já už tady losuju zbytečně nějak moc, ne? Ne, dobrý. Tohle je platforma, tohle jsou tři hry. Typhoon. To mi nic na první dobrou neříká, ale mám dojem, že nějakou takovou hru jsem někdy slyšel. Takže jsem to možná někdy hrál. Ale jelikož si to nepamatuju, tak to asi nebude moc dobrý. Ale to nevadí, protože my budeme hrát Speedboat Assassins. Tak jo. Takže příště u této hry jsem sám zvědavý, co to bude. Doufám, že to bude něco, co se dá hrát dlouho. A ne, že to budou nějaký závody, kde budu furt poslední. Což se taky může stát. Podobně jako tady u té hry, když jsem ji začal na normální obtížnost a myslel jsem si, že se nedostanu ani na konec prvního levelu. Takže příště u Speedboat Assassins. A není to Assassin, ale Assassins. Což určitě něco důležitého znamená.